Dobrý večer, já vás vítám na dalším semináři Unie grafického designu. Tentokrát se budeme věnovat aplikaci Adobe InDesign. Já jsem rád, že jste přišli v hojném počtu, protože asi bude dneska velice zajímavé téma. Nová cenová politika firmy Adobe, Creative Cloud, příchod této nové formy prodeje aplikací. A jsem rád, že pozvání přijal Tomáš Medlička z firmy Adobe.cz, z firmy Adobe, která ten produkt prodává a bude nám moct prozradit nějaké informace nebo vysvětlit jejich politiku. Vy se budete moct ptát, jestli to je dobré nebo ne, jestli to pro nás grafiky je krok správným směrem nebo není. Ještě bych chtěl říct pár slov k organizaci semináře. My se tady vystřídáme dneska vystřídají se tady čtyři lidé a s malým krátkým vstupem mé osoby. Tomáš Metlička se bude věnovat právě vztahu Adobe Creative Cloud a zákazníkům. Václav Sinevič předvede několik věcí týkajících se formátu EPUB a vyhledávání pomocí grepu. Všechno pochopíte později, pokud neznáte tyto termíny. Honza Dobeš je můj kolega ze studia Designik, ten vám předvede několik sofistikovaných řešení vyhledávání, zaměňování právě opět pomocí grepu. Já tam udělám takovou maličkou vsuvku na program, který pak dám k dispozici všem zdarma. A Honza Macuch na závěr z firmy DTP Tools předvede několik zajímavých pluginů, které mohou výrazně zjednodušit práci v InDesignu. A zároveň na konci bude losování, dostali jste všichni číslíčka, pokud ne, tak se o ně můžete hlásit ještě u Váry u vchodu. A vylosujeme několik cen pro ty šťastné z vás, kteří mají to správné číslíčko. A poslední věc, dneska je výjimečná, nebo první seminář, po kterém následuje pohoštění. Takže neutíkejte, po skončení semináře si můžete vzít skleničku vína, nějaké chipsy nebo nějaké tyčinky, takže tam v tom baru bude možnost si dát s náma sklenku vína a zve vás firma Amo Software, která byla tak laskavá, že nám na to občerstvení přispěla. Takže já už předávám slovo Tomášovi a ještě poslední věc. My bychom potřebovali, abyste vaše dotazy říkali na mikrofon, protože jinak na tom videozáznamu bude ticho ve chvíli, kdy se budete ptát. To znamená, že aby byla vaše odpověď, vaše otázka slyšet, potřebujeme, abyste vteřinku počkali na mikrofon. Já tady budu s tím mikrofonem stát, stačí zvednout ruku, já přiběhnu a dám vám ho. Já myslím, že nechcete se rovnou někdo na něco zeptat tentokrát? Ne, tak já počkám, co nám Tomáš řekne a pak můžou následovat do otázky. Se pokusím začít. A před těma dotazama asi toho moc říkat nebudu, protože je pravda, že asi jste si toho všichni všimli, co se stalo, jak to vypadalo s ohlášením nové verze Creative. Už to není Creative Suite, už je to Creative Cloud. A situace je taková, že zkrátka, co se od teďka udělá nového na aplikacích, dříve Creative Suite, teďka Creative Cloud, tak bude k dispozici pouze pro ten Creative Cloud. Já se pokusím trošku říct, co zatím je. Možná, že je docela dobrý, že jsme tady právě na semináři, který se týká... Teď to bude lepší. A? To budu muset dát dál. Teda zase. Na semináři, který se týká InDesignu, protože zrovna InDesign byla aplikace, která typicky ten jistý problém přinášela. Ten problém se jmenuje přeskakování upgradeů. Vlastně vždycky to bylo tak, že někteří naši uživatelé upgradeovali a právě typicky ti, kteří používají InDesign, se potom potýkali s problémem, že jich okolí neupgradeovalo a vlastně je to táhlo zpátky. To je jeden z důvodů. Druhý z důvodů, proč se tady k této změně přistupuje, je to, že Adobe potřebuje nějakým způsobem rozumně udržovat kódovou bázi. Představte si současnou situaci, kde vlastně jsou uživatelé, řekněme, podporovaných produktů CS3, CS4, CS5, 5.5, CS6 a teďka do toho Creative Cloud. To jsou všechno oficiálně podporované verze a proto všechno je potřeba vlastně udržovat kódovou bázi, dělat opravy a podobně. Proč? Protože uživatelé se zamýšlejí nad tím, jestli si ten upgrade pořídí. Oni prostě o tom přemýšlí. Tady přichází teďka nějaký nový řešení, který je založen na nějakým, řekněme, trvalým vztahu, kdy myslím si, že ta suma, kterou Adobe vyhlásilo na ten celý balík toho Creative Cloudu, že není dramatická. Já
Předpokládám, že tady jste všichni profesionálové, kteří se tím živíte. Je to váš hlavní výrobní prostředek, tady tohleto. Ano, ten počítač, na kterém to běží, to je druhá věc. Ta suma je pro ty, kdo jsou s firem, to znamená, že mají tu relativně přenositelnou licenci Creative Cloud for Teams, která se nakupuje přes partnery, tak to je 70 euro měsíčně. Pokud nepočítám ty současné slevy, já o nich schválně teďka mluvit nebudu, o těch vstupních slevách. A ti, kdo jsou individuální grafici, tak to mají za těch 50 euro měsíčně. Jo? A znovu připomínám, je to hlavní výrobní prostředek. Je to prostě jako když lejete do auta benzín. Jo? Mně to prostě připadá. My jsme dřív na to měli porovnání s mobilníma telefonama, ale to teďka neplatí, co přišla O2 tam s tou nabídkou za těch 750 měsíčně. Tak a ty ostatní se tomu přizpůsobili. Takže já bych to opravdu porovnával s tou pohonou hmotou, kterou prostě potřebujete pro pohon vašeho biznisu, toho, co děláte. To je prostě jedna věc, kterou bych tady k tomu určitě chtěl říct. No. A situace je zkrátka taková, že cílem je, abyste se vy, jako grafici, nemuseli zamýšlet v momentě, kdy Adobe něco vydá, budu do toho investovat, teďka jsem vynechal upgrade, najednou to bude 15 tisíc, nebude to prostě těch 7 tisíc, jako kdybych ho nevynechal a podobně. Jo. Prostě přichází něco, kde je nějaký stabilní vztah, nějaká nabídka stabilního vztahu, měsíční poplatek, vy z něj můžete vystoupit samozřejmě. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Vy všichni jste nepochybně držitelé licencí a ten, kdo vstoupí do cloudu, o svoji licenci nepřichází. Nástup do cloudu není upgrade. Není to to, že byste tu licenci rušili. Všechno, co máte, vám zůstává. Dokonce si můžete pořídit další počítač a na druhém počítači provozovat tu starou licenci. To je, co jsem chtěl říct teďka takhle na úvod. Ty čísla jsou hrozně jednoduchý. Pro firmy ten týmový cloud bez jednoho centu 70 euro, pro jednotlivce 50 a jsem váš. Chce někdo začít s otázkami? S komentáři. Nemusí to být otázky. Já jednu mám. Vidím jako problém v situaci ten neustálý upgrade, protože řada verzí InDesignu, nebo řekněme konkrétně Illustratoru, se s novou verzí, aspoň z mýho pohledu uživatele, spíše zhoršovala, než zlepšovala. A pro mě Illustrator CS6 je zatím úplně nejhorší verze, se kterou jsem pracoval, a to jsem začínal na Illustratoru 3. Co se týče stability, co se týče odezvy toho uživatelského rozhraní, co se týče konzistencí s ostatními programy, co když mě to bude přinášet ty funkce, které já nechci. To znamená, že s každým upgradem se mi ta věc zhorší, zpomalí, zasekne a tak dál. Ten upgrade není povinný. Jo? Je tam jedna důležitá věc. Vlastně možná jsem teďka neřekl jednu podstatnou věc. Ruší se jakýkoliv upgradeový cyklus. To znamená, že zkrátka budou nové funkce. Do těch aplikací budou přibývat nové funkce, které se budou moct stáhnout. A pokud se ukáže, že nějaká nová funkce vám třeba za případnou chybovost, jako v tomhle případě, kterou to přinese, nestojí, vy se můžete vrátit k té nějaké předchozí variantě. Nebude tam prostě už to, že je nějaká CS6 nebo něco, budete mít prostě aktuální verzi a můžete se vrátit, řekněme, k nějakému datu, kdy byla přidaná nějaká jiná nová funkce. Tohle je ten princip, který tam je. Takže a vlastně řekněme si to takhle, tento dno teďka toho, od kterého je možno jít, je, řekněme, u těch trvalých licencí, samozřejmě ta CS6, s updaty, které tam budou, já doufám, že nějaké opravy chyb budou, nové funkce nebudou, nebo zase teda, když o tom mluvíme, u Photoshopu, pokud je o nové funkce, tak tam bude třeba, kamera RAW se udržovat bude, tam se bude ještě přidávat nový foťáky, se do Photoshopu CS6 přidávat budou, ovšem nebude tam třeba ta nová verze kamera RAW 8, která tam má nějaký další vlastně funkce navíc. Jo. Takže takovýmhle způsobem se to udržovat bude. Samozřejmě se ty aplikace budou udržovat tak, aby běžely na nových operačních systémech, když přijdou, pokud jde o tu CS6, tu poslední vlastně stálou licenci. A pokud jde o Creative Cloud, tak tam samozřejmě takovýto dno, ke kterému bude možno vždycky se vrátit, bude ten Creative Cloud CC v té verzi, která vlastně už teďka, samozřejmě ten Creative Cloud už existuje od té CS6, ale řekněme si další takovej milník bude teďka to CCčko, který bude k dispozici těm, kdo v cloudu již jsou od 17. června.
Já jsem možná udělal teda jednu chybu, já bych teďka taky ještě položil otázku. Jestli se můžu zeptat, na jakých jste kdo verzí? Já se rovnou zeptám, jestli tady někdo už v tom cloudu je. Jo, takže několik vás je, děkuju. Kdo má CS6? Hodně, CS5, pětku. A pětku. Čtyřka, ještě. Trojka. Jasně, na dvojky se neptám. Takže to jsem jenom tohleto chtěl vědět, abych pak tušil, k čemu ty otázky budou třeba případně dále směřovat. Takže já zeptám se, Filipe, dávalo to nějaký smysl, to, co jsem řekl na tu tvoji otázku? Je to, asi ano, ten ale vývoj, si... vývoj tam bude, jasně. Ale on bude prostě postupnější. Jo? Ono to nebude ten dramatický skok té verze. Já možná totiž mě ty otázky vždycky přivedou k tomu, abych třeba zase řekl nějakou výhodu vlastně toho. Jo? Protože to samozřejmě je to strašně moc, se přiznám, jo? Co je, prostě člověku se to honí hlavou. Tam třeba jedna z výhod, o kterých si tady myslíme, že to přinese, je to, že když budete dostávat, kdo budete v cloudu, ty updaty vlastně, tak jak se udělá nová funkce, tak přidáme, tak vlastně budete mít k dispozici. To znamená, že vy si tu funkci můžete taky osvojit, vy se s ní můžete seznámit a když pro vás bude mít smysl, naučíte se ji používat. Pokud teďka my dáváme v nějakých vlnách, že vždycky vysypeme nějakou hromadu něčeho nového, tak tam vlastně si říkáte, no jo, dobrý, tak mám tady pořízenou tu novou verzi, pořídili jsme si to tady kvůli tomuhle v InDesignu, ale prostě už se nedostanete třeba k tomu, abyste si ve Photoshopu tu nějakou novou věc naučili používat a jedete furt po staru, nevyužíváte vlastně možnosti, které to dává. Jo, to je věc, kterou si myslím, že je taky důležitá jako říct. Já bych se ještě jednou vrátil k tomu ilustrátoru, než dám slovo publiku. Mě vadí, že ta aplikace neopravuje chyby, které obsahuje třeba od 90. let. Například na paletě Pantone barev nelze vyhledat barvu 123. Ten vyhledávací algoritmus ji nenajde. Já to vím, protože jsem dělal nějaký letáček, kde byla Pantone 123 a nemohl jsem ji tam najít, musel jsem ji najít ručně. Jiný barvy to najde. Jsou barvy, které to prostě nenajde. Proč se tohle od 90. let nepodařilo opravit? Je rok 2013. Já se o téhle chybě dozvídám teď poprvé. Jsem ji reportoval xkrát Adobe a v nějakých diskusích přímo s někým z ilustrátorového vývojového týmu. Nikdy se nic nezměnilo. Tam nemám odpověď na všechno, teda přiznám. Štěstí jsme spolu vyřešili, že jo? To je pravda, já nevím, jestli si to pamatujete, ale InDesign spadnul, se napsalo slovo štěstí. To už je naštěstí za námi. Je to pravda, že jsme naštěstí opravdu potlačili tady jako z obchodního zastoupení směrem k vývojářům. To zase, jakože někdy má cenu se s náma bavit, i když jsme jenom nějaký prodavači. Chcete teď někdo položit otázku panu Metličkovi? Dobrý večer. Tomáši, mám 4-5 licencí CS6, jednu licenci nebo dvě CS5-5, jednu licenci Creative Cloud, nikoli pro týmy, ale pro jednotlivce. A když přejdu na Creative Cloud pro týmy, jak to tady bude fungovat? Přihlásím se do týmu a ty licence stávající se můžou zalogovat do toho týmu a už můžu ty aplikace používat? Ne. Ty stávající, ty CS6 licence jsou od toho cloudu oddělený. Jo? Vy můžete přejít do toho cloudu pro týmy, můžete vlastně začít místo nějakého upgradeu, protože řeknu to rovnou, tu možnost upgradeu jsme vám tentokrát nedali z té CS6, tak můžete jako držitel té CS6 si koupit nebo vlastně vstoupit do Creative Cloudu pro týmy, platit při nejmenším ten první rok ten poplatek snížený výrazně. A to je 70 euro měsíčně? Ne, ten snížený není 70, ten snížený je, já bych se teďka zeptal Matouše, 40, je to 40. My jsme s tím uvedením toho CCčka, ono to bylo 50, když byla CS6, byl ten vlastně úvodní rok a teďka je to 40. Aby to. A je to promo, je to pro první rok. Já neříkám, že tam není potom nahlášen, jako přiznáno, že dál to bude za těch 70. Je to prostě proto, aby to vám, aby vás to nebolelo, prostě, že jdete do celého cloudu a tu CS6 zahodíte, kterou nemusíte zahodit, tu můžete nadále používat a můžete v podstatě jenom o ten cloud ty počítače rozšířit, o ten počet těch licencí. Jo, je to takhle. Děkuju. To je důležitá věc. Každý, kdo půjde do nějakého toho přestupu z normální, ze starší licence na cloud, od CS3 a dál, tak ta licence mu zůstává, on ji může používat na jiném počítači. Není to vůbec nic, nemá to nic společného s upgradem, opakuji. Jo, je to,
je to nabídka pro stávající zákazníky, nic jiného. Tak poslouchám. Já bych se chtěl zeptat, protože jsem, abych se přiznal, jsem si moc nestudoval ty nové podmínky, protože jsem spolíhal na tuhle přednášku, tak bych se chtěl zeptat, asi nejsem jediný, jak přesně funguje ta licence pro týmy, jaký tam jsou, protože když máme víc počítačů, jak je to tam omezený a jaký jsou přesné podmínky pro tohle, pro jednotlivce rozumím, ale pro tu Ta týmu. Licence pro týmy má jednu zásadní odlišnost proti té licenci pro jednotlivce. Každý jednotlivec si tu svoji licenci vlastně kupuje sám na sebe, na svoje Adobe ID. Může mu ji samozřejmě někdo jiný zaplatit, což by bylo v případě té firmy, ale musí to být na Adobe ID konkrétní osoby. Tam z toho vznikly dřív takové představy, že firmy nakoupí zkrátka svým zaměstnancům radši tu individuální licenci a že to zkrátka bude v pohodě. Proč ty firmy o tom přemýšlí? Zkrátka, protože ta pro týmy je o 20 euro měsíčně dražší. Jo. Tam jsou dvě věci. Ty firmy se samozřejmě snažily třeba dělali takový to, že udělali Adobe ID, který se jmenovalo třeba stůl u okna a podobně, tak v podmínkách je napsáno, že Adobe ID musí být vázané na konkrétní osobu. Jo, musí to být opravdu e-mail konkrétní osoby, nikoli v e-mail stůl u okna firma.cz. A díky tomu, že ta firma má ten Creative Cloud pro týmy, tak to není vázáno na konkrétní osobu. A vy s tou licencí můžete nakládat docela volně. Vy ji můžete přidělovat jednotlivým lidem v té firmě a vy dokonce můžete i vlastně poskytnout třeba i externistovi, který s váma dočasně pracuje. Vy mu vlastně tu licenci poskytnete, pozvete ho do toho vašeho týmu, on si stáhne aplikace a když vlastně skončíte nějakou tu práci s ním, nebo on vám jako zaměstnanec odejde, tak zkrátka tu jeho licenci zrušíte a ta jeho licence na tom počítači přestane platit a při té příští měsíční kontrole vlastně platnosti toho ta licence zkrátka vyprší a přestane to být funkční. Takže vlastně každý měsíc mi přijde vyúčtování jako na za telefon, prostě na kolika počítačích to běželo, protože vlastně vy to vidíte. Tam jsou dvě možnosti. Já si myslím, že lepší je si ten cloud pro týmy kupovat přes naše partnery, kteří vlastně jsou navázaní na naše distributory, z nich jeden je Amos, a tam to funguje tak, že ten závazek je stejně na rok. Jo, to je zase věc, kterou jsme možná neřekli. Tyhle ceny jsou při závazku na rok. Kdyby si člověk kupoval ten cloud na měsíc, tak ten jednotlivec to má za 70 euro na měsíc. Což zase je dobrý, že, když je nějaký náhodný projekt, který prostě má nějakou větší potřebu licencí, tak je to možné tohleto využít. Ale jelikož se to může kupovat na rok, tak je možný taky si koupit celou předplatbu na rok. Neplatí se to kreditkou do Adobe, nejsou tam prostě takové ty nepříjemnosti s tím, ale dá se to normálně koupit na fakturu přes partnery, přes ty vlastně dosavadní prodejce softwaru, kteří v tomhle tom vlastně dál pokračují potom. A je to ale ta roční předplatba, kdy to vlastně po tom roce zase se obnovuje. Jo, je to na vás, pro kterou variantu se rozhodnete. Jestli chcete radši mít tu manipulaci s kreditkou, s tím, že vlastně každý měsíc se vám stahuje suma v eurech, nebo jestli chcete přes toho partnera koupit a třeba si s ním i vyjednat nějakou cenu. Jo? Jako tam s Adobe Storem se cena vyjednat nedá, tam je koncová, s partnerem nevím, jaký tam mají prostor, něco málo se tam asi s nima dá prostě ukecat, jak je to ostatně zvykem do teďka. Děkuju. Možná Matouš. Deployment. Jo, mám, Matouš, ještě jednu pravdu v jedné věci. Je tam deployment tool, možnost vlastně centrální instalace, že vlastně můžou ajťáci připravit instalátor toho konfigurace, která má být na té dané stanici nainstalovaná a není nutný jít tím způsobem toho stažení, kdy vlastně všechno jde po internetu přímo z Adobe. Je možný to nainstalovat a pak to jenom aktivovat. To je důležitá věc, díky. Já mám jednu praktickou otázku. Stávající licence umožňovaly instalaci na hlavní počítač a řekněme notebook, pokud neběželi současně. To platí i v Creative Cloudu? Platí to úplně stejně. A jsou povolené různé platformy, což dřív nebylo. Dřív to bylo tak, že jste buď to musel mít obojí na Windows nebo obojí na Macu. To vlastně, ono je to i v CS6 teda teďka už povolen u licencí, nikoliv u krabic. Jo. Ale je to takhle. Je to povolen to mít na ty dva počítače.
ještě doplněk. Jedna důležitá věc, kterou mě tady Matouš připomíná, to je ten cloud v té sumě, o kterém o tom mluvíme, je multijazykový. To znamená, že vy si můžete vybírat, kterou aplikaci budete mít v kterém jazyce. Je to vlastně třeba, můžete mít Photoshop česky a k tomu samozřejmě aplikace pro web, tam často je to upřednostňováno používat anglicky. Jo, tahle ta kombinace je možná, ta samozřejmě u těch stálejch licencí k dispozici nebyla. On je to proto, že tohle je vlastně teďka celá jednotná evropská nabídka, což mě přivádí ještě k jedné důležité věci, a to je to, že když tady potom porovnáváme vlastně ceny cloudu a upgradeů, my tady porovnáváme speciálně u nás, tady v Česku, strašně specifickou situaci. Nám se před asi třema lety, myslím, že to bylo u CS5, podařilo vyjednat, že jsme dostali speciální slevu 30% oproti ostatním evropským lokalizovaným verzím na tu českou verzi CS6. To není prostě nic standardního, co kdekoliv jinde v Evropě mají. Bylo to velké přesvědčování, zejména právníků v Adobe, o tom, že to jsou různý produkty ve skutečnosti, když to jsou různý jazykové verze. A tudíž vlastně je možné to prodávat levněji, protože zákony Evropské unie jinak nás nutí prodávat na všech trzích jeden produkt za úplně stejnou cenu. No a do této situace jsme se teďka dostali s cloudem, teďka už zkrátka je to úplně stejně drahý u nás, jako v Německu, jako ve Francii, jako kdekoliv jinde. A dostáváme k dispozici teda všichni úplně totéž. Ty možnost nainstalovat si tam něco německy, ale druhá věc ještě, když jsme u těch jazyků, to je, že dokonce pokud se na tom počítači třeba střídají lidi, tak je možný, aby si to jeden spustil česky a druhý anglicky, nebo v jakýmkoliv z těch jazyků, které tam jsou k dispozici. Takže to je další výhoda, kterou vám to snad dává k dispozici, která nějak kompenzuje prostě tu změnu toho vztahu. Ale já si opravdu myslím, že ta změna toho vztahu, že ve výsledku by neměla být negativní. Opravdu vám to dává prostě jistotu, že víte, kolik vás ten váš software bude stát, a Adobe to dává jistotu nějakého stabilnějšího vztahu s váma, jako s našima uživatelema a zákazníkama, kdy prostě víme, že vy jste ochotní za ten výrobní prostředek platit a my víme, že vám můžeme prostě v nějakém intervalu tam takhle ty nové funkce dávat. Předtím to bylo opravdu strašně moc o nějakém odhadování, co udělat, která funkce bude ta atraktivní prodejná a která třeba bude ta produktivní, kterou opravdu potřebujete. Jo? Ono tam jsou i zase takovýhle problémy se tam v tomhletom pohybují. Jo? To není vlastně celá ta věc jednoduchá. Jo? Dotaz. Můžu? Jakub Krč, Studio Lacerta. Já vlastně nemám otázku, dva komentáře. Mně přijde, že se Adobe tohle s tou změnou chápují. Je to hlavně boj o pirátství, proti pirátství a taky boj o jistější zisk, ale myslím si, že pomocí různých balíčků nás Adobe celou dobu od nástupu balíku CS1 učilo, že je to firma, která se přizpůsobuje našim potřebám. Jste-li malé studio, nepotřebujete-li dělat video nebo web, tak si koupíte design standard. Jste-li větší studio, děláte-li víc věcí, koupíte si professional. Odladíme naše produkty cenově i skladbou podle vašich potřeb. Tohle, na co jsme si dlouhé roky zvykali a v partnerství s Adobe jsme to dělali, tak ze dne na den nám vlastně řekli, jste blázni, tohle byl špatný koncept, zapomeňte na něj, teď můžete mít buď jeden produkt, nebo úplně všechny, i když je nepotřebujete. Myslím si, že to předplatný se dá vymyslet chytřejc. Kdyby tam nebyl ten aspekt dostat víc peněz, ale ten aspekt skutečně vyslyšet ty zákazníky, jak se to dělo předtím, tak může být přece možnost, kromě kombinace všechno a jedna, taky kombinace třeba 3 nebo 4. Nic by se nestalo, bylo by to jakási střední varianta. Pak by určitě nebylo takové velké halo a pozdvižení, jako dneska vidíte i na odborných diskuzních fórech. Protože tohle je podle mě ta nejzásadnější změna. Ne, že z vás vorveme víc peněz, ono se to dá nějak pak jako schovat, dáte se to do nákladů a Bůh ví co. Ale tahle ta změna toho vztahu, že najednou už to není ten partner, kterému se přizpůsobujeme a ukazujeme mu různé cesty, jak se k nám dostat, zapřeme zatím dveře vlastně bez vysvětlení a neřekneme nic a uděláme úplně z gruntu na zelené louce jiný vztah, jeden, všechno. To je podle mě jako důležitá změna, která vlastně není komunikována a která mě trápí pomalu ještě víc, než ta změna cenová. A druhý spíš zážitek z praxe, já mám velkého klienta Univerzitu Karlovu a díky ní jsem a díky pracovnímu počítači od nich
tak jsem jeden z prvních uživatelů Creative Cloud Team, koupený v září 2012. Doufám, že ten Creative Cloud bude fungovat, protože ta licence, co máme, tak doteď nefunguje. Vedeme už, spočítejte kolik měsíců, pravidelnou konverzaci s Adobe, teď momentálně s nějakými lidmi z Holandska, protože prý patříme jako Edu organizace s Team Ready pod Holandsko a slíbili, že 3. června nám to zprovozní. Takže to je realita, jak cloudová licence funguje, pokud si ji koupíte včas, brzy a jste natěšení, že vám bude pracovat. Tak. Na tu druhou otázku, to je pro mě zkrátka novinka, tahle konkrétní situace. A já se třeba zeptám, víte, kdo tam je nějaký ten prodejce, se kterým se tohle řeší, nebo... Ne, jo. Přiznám, že nevím, přes koho se to kupovalo, nicméně prodejce samozřejmě neměl žádné informace, protože to je nová věc a nerozumí jí. Oficiální podpora v České republice neměla žádné informace, říkala, že týmovým licencím nerozumí, že nemají z vedení žádné pokyny a řešilo se to zkrátka někde v zahraničí a bylo to na dlouhé lokty. A skutečně teď to vypadá, že to v červnu zprovozní. Dali nám provizorní sériové číslo, řekli stáhněte si Master Collection a nějak to pitlíkujte. K těm cloudovým funkcím skutečným, to je třeba ten sdílený prostor v řádu 15 nebo kolika gigabajtů, tak dosud nemáme přístup. A tak dál, prostě je to evidentně problematická věc, tak doufejme, že teď bude fungovat i v těch speciálních podobách, jako jsou třeba Edu licence. U nás byl problém, že kombinace týmové licence a Edu licence zkrátka nefunguje z nějakých údajně právních důvodů. Tak tohle, kdyby, já to řeknu takhle, vydržme to do toho 3. a kdyby se to nestalo, tak pak na mě teda, jo, protože zkusíme to, protože s kolegama se na to zeptat, protože tohle je, prostě, nám se to nelíbí. A ta předchozí otázka, to bylo o té změně celkový vlastně toho, jestli je to všechno nebo nic. No. On je to tak, my pořád porovnáváme, totiž tím se vracím k tomu, o čem jsem mluvil, o těch specifických cenách, které tady byly pro český a polský trh, abych byl teda přesnej. A to je ta o 30% nižší cena, nežli v ostatní Evropě. Když to je všechno nebo nic, tak my jsme vlastně kromě těch, kdo používají design standard, pro všechny strašně zlevnili. A pokud by to ještě bylo tady tak, že bychom tady měli ty standardní evropské ceny, tak i u toho design standardu je to už někde jako takový plus minus, že trošku záleží na kurzu zrovna v případě nákupu a tak. Možná, že to je o něco dražší, nebudu říkat. Zase si myslím, že za to opravdu dáváme víc věcí, než je v tom design standardu. A prostě je to, já si myslím, že prostě grafik, že by se neměl jako zabetonovat jenom v tom, že bude produkovat jenom na papír. Tam prostě je spousta nástrojů, které jsou k dispozici, jo, jako smějete se, ale prostě video se do těch věcí dneska integruje. Můžete s pomocí toho, co děláte, produkovat na web, že jo? Z Photoshopu dostanete kaskádový styly, z Illustratoru dostanete do webových stránek věci. Je tam k dispozici Edge pro vlastně animace v HTML5, jo? Takovýhle věci tam jsou k dispozici, které zkrátka v té design standard by nebyly a byla by to verze, která prostě byli by grafici, kteří publikují jenom na papír, nebo produkují jenom na papír, a pak by byli ty ostatní. Takhle tímhletím dostávají tu příležitost všichni, kdo do toho cloudu přijdou. Jako je to, můžeme to brát jako, že vás do něčeho nutíme, nebo zkuste na to pohlídnout trošku jako na příležitost, nemuset se zamýšlet nad tím, když dostanete nějakou zakázku, nějaký projekt, jestli ji budete brát kvůli tomu, že na to nemáte nástroje, které mají, můžete realizovat. Jo. To je druhý pohled na to. Jako, a prostě ta politika cenová takhle je určená, můžu k tomu říct jenom, že z Prahy určovaná není. Můžu mít teda taky dotaz? Já jsem tady za sloupem, když tak. Už jsem tady. Já jsem měl jednu otázku, co už jste teda zodpovídal teďko, akorát druhá věc, co třeba řeším už další dobu v rámci InDesignu, pokud se, v podstatě jsme tady hlavně kvůli InDesignu, tak zpětný kompatibility. Jako teď je to docela velký problém a jestli podle mě se zavede tady ten Creative Cloud verze InDesignu, kdy to bude kontinuálně upgradeovaný, updateovaný, přidávaný funkce a tak dále, tak mám obrovskou obavu,
že tam bude jakoby hodně velký problém se zpětnýma kompatibilitama souborů a vůbec předávání dat. To, že někdo dá někdo ze starší verze, to bude asi v pořádku, ale zpětná věc bude obrovský problém a v současné době jako je tady na trhu ty verze rozhozený takovým způsobem, že já mám docela jako zásadní problém jako si předávat vůbec data. Jak tohle bude řešení u toho cloudu, kdy se tam furt bude něco přidávat a měnit? Ono je to tak, že ten souborový formát, ten by se zrovna v případě toho InDesignu nějak významně měnit neměl. Samozřejmě, že přijde situace, kdy bude muset být nová verze, tím pádem se to může změnit, ale prostě obecně tam je k dispozici vlastně od CS5 to ukládání do IDML, který umožňuje ukládání vlastně v současné době až do CS4, doufám, že teďka se nemailím, teda, že to je do CS4, dlouho jsem, teďka jak máme ty nové verze, tak... Co? Předtím byl ten EENX, jako ten exchange formát, teďka je to založen vyloženě na tom IDML, jako na tom otevřeném jazyku, jako srozumitelným. A je to prostě, tam je samozřejmě známý problém, ukládat o několik verzí zpátky může vést vlastně k tomu, že ten soubor pak nebude zpracovatelný v té staré verzi, anebo že se z něj prostě něco ořeže, což stejně samozřejmě se musí trochu dít, protože ty funkce se přidávají. Mně připadá v podstatě pořád neuvěřitelné, že ten Photoshop se dá takhle jako otvírat zpětně při tom, co tam je za nový funkce. I když samozřejmě vím, že otevřu si třeba zase naopak v novém Photoshopu něco, co je ze starého, a některé věci tam nefungují, protože už se tam předtím ta úprava neprovedla v tom aktuálním. Jo. To zase jako taky takový případy známe. Jo, je to ta zpětná kompatibilita, to je takhle. No, to, tam prostě, ale určitě je naší tendencí dodržet všechno směrem dolů až k té CS6. Jo. K té poslední trvalé licenci by se to mělo vždycky držet dolů, aspoň taková je aktuální situace. A myslím si, že opravdu zase já tady řeknu ještě jednu věc, tam každý má představu takový to, co bude za 10, za 15 let. Jako vezměme si, s jakýma souborovými formátama jsme pracovali před 10, 15 lety a přemýšlíme vůbec o tom, že bychom se na ty staré disky někdy podívali a zkusili to v něčem otevřít. No, dobrý večer, Filip Tomáš, nakladatelství Akropolis, tady. Jo. Já na to hned navážu, protože vy tady říkáte ten pojem, je to váš hlavní pracovní nástroj. Já jsem nakladatel, to znamená, já jsem někdo mezi autory, redaktory a právě grafiky. Creative Suite 6 mám právě proto, abych tuto roli toho určitého přemostění zvládal, i třeba s ohledem na to, že řada těch spolupracovníků na straně autorů nebo redaktorů není úplně tak technicky zdatná, jak by třeba se slušelo. A teď pro mě vlastně s touhletou novou cenovou politikou, i kterou pojmenovával kolega všechno nebo nic, vystává docela otázka, jako k čemu mi to je. Já denně používám Acrobat a občas použiju právě InDesign nebo Photoshop na to, abych buď přeuložil nějaký obrázek, anebo třeba se vrátil, když potřebujeme udělat reedici publikace, která je třeba 6-10 let stará. Tak mám se přidružit k nějakému grafickému studiu jako pro týmy, nebo protože představa, že potřebuju něco přeuložit, zaplatím za to 70 euro, nebo ten jednoměsíční ten, to se mi úplně nelíbí. No. Tak to jenom k tomu hlavnímu nástroji. Myslím si, že prostě je potřeba ten přístup fakt diverzifikovat, že nejsou to jenom ti grafici. No, tam je zase jako ještě ten jiný pohled na to. Vy jste teďka mluvil z pozice nakladatele. My tady mezi váma asi nejsou. My pak máme samozřejmě ještě pozici těch, kteří na nás... Já děkuju, že tady na mě nikdo nekřičíte, jo? Protože pak jsou ty, kteří zejména v těch webových diskuzích strašlivě křičejí a ty křičejí z pozice těch, kteří si prostě doma dělají fotky a jsou strašně naštvaní, že ten Photoshop prostě už nebude tak snadno dostupný, ať už koupit třeba, že mají tu svoji verzi, anebo třeba i jinak. Jo, to už teďka nechávám stranou. U vás je to jasný. Já si myslím, že pro vás může být řešení zkrátka to, že můžete třeba zrovna v případě toho InDesignu, u kterého je to nejcitlivější, jít do té jedné licence a vedle toho si uchovat tu vaši současnou licenci, protože u toho Photoshopu já problémy přinejmenším v tom horizontu těch několika let neočekávám. Ten Acrobat taky v podstatě se dá na to zpracování normálně používat.
A jo, jako myslím si, že ty cesty tam jsou, je to, není to úplně všechno nebo nic. Je to třeba vaše stávající licence plus jedna aplikace. Jo, klidně možný vlastně takhle využívat. Jako je to, Adobe tohle to dělá v podstatě kvůli nějakým zjednodušením taky těch všech věcí. Kdybyste viděli, jak vypadá, tady Matouš by o tom mohl vyprávět, takovej ceník Adobe aktuální, tak vlastně to, s čím potom ten distributor a ti prodejci pracují. Vy vidíte, kupuju tady na tohleto upgrade tady tohodle, ale tady tohle má vést nějakému zjednodušení, snížení nákladů, který se opravdu, jako cílem Adobe je samozřejmě jako firma dál existovat, a ví, že pro vás nejdůležitější není to, jak složitá a jak dobře máme zvládnutou správu logistiky našich ceníků, ale pro vás je důležitý to, jak ty funkce tam fungují, jak je tam dáváme a jak je třeba opravujeme, že, když už jsme u toho. A místo toho my prostě máme obrovský jako armády lidí, kteří skutečně udržují nějaký databáze ceníky, SKUčka, a to jsou skutečně tisíce, možná více ještě takovejhle, desetitisíce, říká Matouš. No. Tak já bych se zeptal právě tady k tomuhle tomu licencování. Vy jste před pár minutama zmínil, že Creative Cloud by měl k jakési stabilitě toho, co dostáváme, ale mně to přijde, že prostě to je stabilita jenom pro firmu Adobe, ale není to stabilita z pohledu nás, uživatelů, grafiků a podobně. Teďkon v tuhle chvíli, když já si koupím krabicovou verzi, nebo respektive licenci, to je celkem jedno, tak vím, že prostě to je jedna cena, kterou zaplatím a můžu si ji používat do té doby, dokud mi bude vyhovovat, dokud mi bude postačovat. A Adobe je v podstatě hnaný k tomu, aby uvedlo dostatečně zajímavé funkce, aby mě motivovalo k tomu koupit si novou verzi. V tuhle chvíli, ve chvíli, kdy přejdu na Creative Cloud, tak se tam dostávám do nějaký podřízený pozice, že já budu platit každý rok nuceně poplatek, navíc nevím teď, jaký ten poplatek bude. Letos mi Adobe nabídlo krásnou cenu 25€ nebo 29€ za celý balík, protože jsem uživatelem CS6, ale za rok, kolik to bude? Znova těch 60, 70? Těžko říct. A já přitom si nemůžu dovolit v tu chvíli přestat platit, protože jsem na tom existenčně závislý. A obráceně Adobe už nebude v tu chvíli vyloženě tlačený do toho, aby uvádělo nové funkce. Protože proč by to dělalo, když stejně ty peníze ode mě dostane? Já si myslím, že Adobe teda do toho uvádění těch nových funkcí tlačen bude. Ono, chtěl bych říct jednu důležitou věc. Já teďka udělám ještě jednu důležitou otázku. Kdo z vás používá design standard? A je tady někdo, kdo používá některou premium verzi? Tak je vás několik, díky. A kdo má Master Collection? 10. No. Takže pro ty, kdo mají Master Collection, jsme to zlevnění tímhletím, Adobe se opravdu tím zdává jako velký části svého příjmu tímhle způsobem. Jediný, kde to je někde na hranici, je ten design standard. Jinak všichni, kdo používají Master Collection, všichni, kdo používají ty prémiové kolekce, tak vlastně budou platit za to, pokud by dodržovali nějaký normální upgradeový cyklus, míň. Všichni budou platit míň, kromě toho design standardu, který je ale u nás ještě specifický tím, že je o 30% levnější než kdekoliv jinde v Evropě, jak už jsem říkal. On to není otázka, nebo spíše to jenom doplnění tady toho, co jste jako říkal. Vy říkáte, že to zlevňujete těm lidem, kteří mají v podstatě Master Collection, protože podle mě pro lidi, kteří mají design premium nebo web premium, tak to žádná velká sleva není, spíše to taky zdražení. A v podstatě lidi, kdo má Master Collection, bude daleko menší procento než těch jakoby uživatelů, kteří užívají buď design standard, design premium, případně webovou variantu. To znamená, je to zdražení pro většinu lidí. Master Collection jako má minimum lidí, možná jako tady v Čechách jako těch nebude tolik, jako to, že tady kolega zrovna má jako 10 licencí třeba Master Collection, tak je to nějaký specifikum, ale většina i velkých studií využívá většinou ty design standard, jo. A má pár prémiových verzí pro specifickou úlohu.
Já vás poprosím, než dám Vaškovi slovo, položme 3 poslední otázky, protože potřebujeme se dostat dál v programu, ať tady nejsme dlouho do noci. Tady k tomu bych doplnil tak reálně, tak třeba my jsme, řekl bych, firma s poměrně širokým záběrem. Těch standardů máme tak 9, 3 prémie a 2 mastery. Když si spočtu, na kolik mě vyjde cloud, tak jsem tak o 15% dráž, než jsou současní licence. To je realita. Jo, je to teda takhle. Poslední 2 otázky tedy. Ale teda, o komentáře. Já bych k tomu chtěl říct jednu věc. Říkal Vašek o 15%, ale vy máte anglický verze. Vy používáte anglický verze, že jo? Nebo jo. Takže na anglických jste o 15% dráž, kdyby to byly ty lokalizovaný, tak jste na tom tak plus minus stejně. Kdyby to byly ty lokalizovaný, jako jsou jinde v Evropě. Jo, je to prostě, já snad budu říkat bohu dík v Evropské unii a hold to nese sebou zase některé věci. Kdybychom byli v Rusku nebo tamhle na Ukrajině, v zemích, které nejsou členy Evropské unie, tak ty ceny mají jiný, protože tam se s tím může pracovat mnohem svobodnější. Jo, je to prostě všechny plusy mají i svoje mínusy a tady tohleto mínus se prostřednictvím Adobe našeho přenáší na vás takhle. Zasloupím. Já mám otázku, jestli budu studentský licence a za kolik? A pak mám jenom komentář k tomu, že to Adobe nebude motivovaný k tomu, aby updatovalo ty aplikace, tak já s tím souhlasím a myslím si, že jako máte prostě monopol na grafické zpracovávání a máte ho s touto věcí ještě větší, jo, reálně, jako, když se to vezme jako ekonomicky. Zpátky k té otázce. Já si myslím, že motivovaný k tomu updatování budeme. To tím začnu teda a řeknu důvod, který si myslím, že je jako docela jasný. Jako možná budete mít trošku nějaký povědomí o velikosti, jak je která firma velká. Kdyby se taková firma jako Apple nebo Google prostě rozhodla, že Adobe smázne, tak to prostě takhle udělá. Ale ty formáty, spousta těch formátů je veřejných, že jo? Spousta těch formátů Adobe vytvořilo a jsou veřejný, že jo? My jsme PDF-ko vlastně poskytli celému světu k dispozici, i jsme z něj udělali ISO standard, jo? A s těma formátama se zkrátka pracovat dá, to se vždycky se to dá vyřešit. Pokud by Adobe udělalo ten krok, že ta inovace by se zastavila, uživatelé by byli nespokojení a někdo tady z těchto těch velkých firm by uviděl tam příležitost, nebude ani chvilku váhat. Jo. Dávám šanci poslední otázce. Jo, ta studentský licence budou, a to bych možná teda se zeptal Matouše, ten o tom asi ví. Jo, tak si vem mikrofon. Dobrý den. Studentské licence zatím normálně zůstávají dál v té aktuální verzi CS6, tak jako doposud, a přiznám se, že teda nevím, jak je to do budoucna. Vím, že na některých trzích už jsou k dispozici v Americe cloudový studentské licence, u nás zatím ne, a neznám žádný datum, kdyby se tak mělo stát. Tak je šance položit poslední otázku panu Tomáši Metličkovi, je tady ještě nějaká? Tak v tom případě, mě ještě k té zpětné kompatibilitě jedna věc není jasná. Jestli se ten program bude konstantně vyvíjet, tak přece může dojít k tomu, že ve stejný Creative Cloud verzi otevřu 2 roky starou knížku a přelomí se mi, protože bude mít nový algoritmus dělení slov, jako se to stává teďka běžně z přechodu v rámci verzí. Nebo se stane něco jiného, nebo něco nebude fungovat, protože dojde k změně nějakých parametrů. Jak se tohle bude řešit? Bude moci uložit verzi z roku 2013 z května, abych mohl v tom bez problému otevřít tu knížku, nebo tahle funkce nebude a tudíž se mi starý soubory rozsypou? To se děje tak jako tak, ale ty jsi tak kreativ, no ale já můžu uložit, že jo? Já můžu mít na nějakém starém počítači CS4 uloženou, že jo? Což tohle mi neumožní uložit si nějakou kopii z roku 2013 června a potom kopii z 2014 června, abych tom otvíral soubory z roku 2013, soubory z roku 2014. Já se zeptám, když se otevře CS4 dokument,
teďka v CS6 tak se zásadně přelamuje, nebo... Já myslím, že se zrovna C4, CS6 se ta sazba nemění, i když teďka no právě, jsme si právě všimli myslím, jedný... Ten hlavní problém, slovníky, který no, jsem... tyhle věci. Ty slovníky tam zatím všechny zůstávají, že, který tam byly. A teď se nám objevila nějaká... Já to proberu pak po přestávce. Slovníků tam přibylo, ale... to je pravda, ale ty starý slovníky tam vlastně pořád zůstávají. Tam probereme to po přestávce, nebo ti to když tak ukážu, jsou prostě situace, když se objevují nové funkce. Ale já si myslím, že přelomí se text. U té zpětní kompatibility jde v podstatě vždycky jenom o to dostat se k tomu dokumentu jako k takovému, k té základní geometrii, protože tam stejně prostě, jakmile je někde nová funkce, tak prostě musí tam nějaký problém nastat, pokud... Já děkuju Tomáši za to, že jsi se účastnil. Já taky čekal jsem bouřlivější diskusi. Jo. Každopádně budete chtít Tomášovi něco klidně říct. Se na mě obracejte. Obracejte no, se na něj pak u skleničky po skončení semináře. Já předávám slovo Vaškovi Synevičovi. Já mám tady teda poslední věc. Jo. Kdybyste snad někdo měli chuť se přijít podívat, my to ještě budeme jednou, kde na to budeme mít opravdu hodně času, budeme tam mít nějaký zahraniční prezentátory, adobe.cz/special/createnow, nebo se to dá najít taky na našem Facebooku příští čtvrtek dopoledne, vlastně s mírným přesahem do odpoledne budeme předvádět tady tyhle ty funkce těch nových verzí tentokrát. A pak bych tady ještě chtěl upozornit na jednu věc. Digitální publikování, že? Jeden z důvodů, proč si myslíme, že je dobrý, aby všichni měli k dispozici třeba i ty video aplikace a možnost pracovat s HTML, i když dosud vystačili s design standardem. A Amos Software spolu s dalšími partnery vyhlásil soutěž v digitálním publikování. Jejíž podmínky jsou tady na této adrese digipubcontest.cz. Tím končím, děkuju a už zdržovat nebudu. Díky. A já předávám slovo Václavu Synevičovi ze studia Marvel, který si připravil příspěvek na téma publikování pro EPUB a GREP. Dobrý den. Já tady musím říct, že s tím EPUBem to, do toho jsem byl spíš dotlačen nedopatřením na základě GREPu, protože, co si budem povídat, já mám pocit, že s EPUBem se dostáváme někam na začátek 90. let, jak z hlediska typo, tak i grafického a nic s tím nenaděláme. Nicméně je to smutná realita, takže se tomu nějakým způsobem můžeme přizpůsobit. Pokud se někdo zeptá, dá se s InDesignu připravit EPUB? Nedá, v žádném případě. Musíte počítat s tím, že v InDesignu si můžete vytvořit vhodné podmínky pro to, abyste poté manuálně tu elektronickou publikaci nějakým způsobem pomocí víceméně webových nástrojů dodělali. Problém je v tom, že samozřejmě funkčnost InDesignu je značně omezená, jak z hlediska tedy kvality exportu, tak i z hlediska možností definice kaskádových stylů. Tam je spíš komplikace vazba na export fontu, například verze CS6 umožňuje otagování stylů na kaskádové styly, potom ovšem nefunguje export fontu. Těch problémů je celá řada, nemá cenu asi to rozebírat, takže počítejte s tím, že prostě chce to pracovat, pokud nemáte sami ty zkušenosti s někým, kdo umí kaskádové styly a web. Tady v tomhle konkrétním případě, který ukážu, tak spíš... Ježiš, já jsem zapomněl. No vidíš, furt jsme to připomínal. Tak, pardon, já tady musím... Začátek ten dehonestující teda vypad, nebude nahraný. Takže já spíš v tomhle případě u EPUBu bych ukázal, jak se práce v některých situacích dá zjednodušit. Teďka každopádně se evidentně mi s nahráváním přerušilo spojení. Ale chvilku počkáme, už jsme tam. Několikero věcí, kde si můžeme tu knížku kvalitněji předpřipravit pro to následné webové zpracování. Plus tady na tomto konkrétním případě bych ukázal, jak se pomocí GREPu, byť tedy ne přímo v InDesignu,
dá velice zjednodušit práce na první pohled složité záležitosti. Tohle je dvojazyčná publikace, kde víceméně sudá strana a lichá strana si odpovídají. Je tam hodně manuálních zásahů, protože samozřejmě je snaha o to, aby ty stránky vycházely pokud možno stejně dlouhé. Samozřejmě, že to nejde dělat do důsledku, ale jakž takž někdy se to povede. Idea byla, když udělat z toho EPUB. Jak? Dva sloupečky vedle sebe použít nemůžem, nebylo by nic vidět, nedá se to formátově ani zpracovat. Takže původní myšlenka byla, že několik prvních slov odstavce bude odkazovat z jednoho jazyka na odpovídající odstavec v jazyce druhém. Tady tato věc taky nefunguje z toho prostého důvodu, že vlastně EPUB funguje jako stránka, takže ten daný odstavec se vám neotevře na začátku, ale museli byste lovit ten text někde po stránce. Tudíž jsme se rozhodli pro variantu, že odstavce očíslujeme a budeme odkazovat na čísla odstavců. Výsledek vypadá takto. A samozřejmě není to nic krásného, ale tu funkčnost to má. Takže vlastně čtenář se rychle zorientuje, přeskočí si mezi jazykem tam, kam potřebuje a může se snadno podívat na to, na tu část, kterou potřebuje. Vypadá to na první pohled hrozně složitě, že to je spousta odkazů, tolik se odstavců. Když si skočíme někam na konec, tak jich je 823, to znamená udělat křížově 823 hypertextových odkazů. Ale postup je relativně jednoduchý. První věc před připravit si EPUB. Tady bych přihrál polívčičku klukům z DTP Tools, kde se dá výborně použít jejich plugin Power Styles, respektive je to i součást Blattner Connection, kde si tedy můžeme vygenerovat, asi tam musím odeřít, bohužel nejsem zvyklý na tak malý pracovní plochy, a tak, kdy si můžeme vygenerovat znakové a odstavcové styly, které mají manuální formátování, což je základ, abychom zjednodušili potom tu práci v kaskádových stylech, tak tímto způsobem si vlastně vyznačíme všechny lokální formátování na úrovni znaků v dané knize a pak už celkem bez jakéhokoliv rizika můžeme přepsat všechny, kde pak to máme. No tak, teď to nevidím. Remove all rights. Ne, tak to teď neukážu, ale to celkem není podstatné. Můžeme všechny lokální formátování odstavcových stylů globálně zrušit, protože tím si nic podstatného nepřepíšem, pokud to máme tedy správně nastylované. To je teda takový první krok pro to, jak zdárně udělat EPUB, protože potom ve finále v kaskádovém stylu máme místo 150 odkazů, jich tolik, kolik potřebujeme. Samozřejmě, že ty znakové styly si tady taky ještě předtím můžeme bez problémů pročistit dál, protože nemusí mě celkem zajímat, že tady mám tracking a minus 0,9 bodů nebo něco podobného. Můžu ten styl zrušit a tím se celou publikaci zjednodušit. A to je takový ten základní krok, jak si předpřipravit text v InDesignu. Dál už víceméně nemá smysl nic řešit a jenom exportovat. Ale tady teď ukážu ten postup konkrétní na tu dvoujazyčnou publikaci. Jak to jednoduše a rychle načíslovat. Využijeme číslování v InDesignu.
nastavíme si tam, teď tady mám trošku problém, protože nemám numerickou klávesnici, takže tady nepředvedu nějaký konkrétní znak, co bych tam mohl dát, tak tam dám bulity. V podstatě něco jako diskriminátor, přiřadíme číslu znakový styl, v tomto případě tedy vzhledem k tomu, že to bude budoucí hyperlink, tak si dáme hyperlink. S dvěma P, to nám na vkladě taky nemusí. Tak to si uděláme u jednoho jazyka, u druhého jazyka. Teď máme kontinuálně načíslované paragrafy. Převedeme si je na text, respektive ten numbering. No a vznikne nám takovýto dokument, který jsem se tady už připravil předtím. Osobně doporučuji, nebo dávám přednost tomu, nedělat ten export z toho layoutu sazebního, ale vlastně si přetáhnout text do nového dokumentu, protože potom nám to umožní aspoň udělat základní nastavení, jako jsou třeba umístění titulního listu, obálky a podobně, kde pak to samozřejmě je potřeba ručně zeditovat. Ono to bude vidět tady na tom výplodu, co vznikne, když se vyexportuje z InDesignu. Ale máme proto aspoň připravené odpovídající HTML stránky. Teď je to jeden zřetězený text. Čeština, za ní následuje angličtina. Vyexportujeme do EPUBu, kde vlastně je potřeba víceméně využít pouze dvou vlastností exportu, a to vygenerování odstavce, obsahu plus rozdělení na jednotlivé stránky, kde já tady mám otagovaný, tady mám exportní tag na jednom odstavcovém stylu, který rozdělí tedy tu publikaci do těch několika potřebných souborů, což je nutné z hlediska velikosti především a z hlediska toho, aby ta struktura knihy byla odpovídající našim představám. Vyexportujeme, vznikne nám věc, jak asi každý, kdo to zkoušel, ošklivá. Teď nevím, jestli otvírám ten export, nebo ne, to je ta publikace už předpřipravená. Tady to je editovaný. Kam jsem ho dal? Cože? Ne. Je 20.08? Jo, je to ono, jo. Je to naprostý samozřejmě nesmysl, včetně všeho. No a teď nastane ta práce, kdy pomocí grepu a Dreamweaveru celkem snadno a rychle vytvoříme potřebnou strukturu. Takže radši si uděláme kopii. Přejmenujeme na zip. Vyexportujeme. Teď můžu libovolně s těmi soubory pracovat v jakémkoliv HTML editoru, v tomhle případě tedy použiju Dreamweaver.
můžu si otevřít obsah, podívat se, bohužel na tomhle malém monitorku. To všecko těžší. Podívat se, kde mám který soubor, takže první český soubor, tadyhle, step 2.2. První anglický odpovídající. Je step 2.7. Takže otevřu si první český. No tak. Step 2.2. Tak tam něco pruje. Se nám ztrácí připojení, protože já to dělám v práci a něco není, jak by mělo. Step 2.2. No a zde už můžeme provést velice jednoduchou záměnu, protože každý z těch budoucích hyperlinků je charakteristický tímto, to znamená span, třída hyperlink, číslo, diskriminátor. V tomhle případě ne, to je ten rozdíl, předtím jsem to dělal s těmi puntíkama, teďka je to s dolarama. No a pomocí grepového vzorečku provedeme globální výměnu. Hledáme výraz hyperlink následovaný třemi čísly, třemi dolary, ukončený spanem. Zde si zadáme název výstupního souboru, v tomto případě by to tedy byl ten step 2.7. ID pro příslušný hyperlink v cílovém dokumentu plus v tomto zdrojovém dokumentu se zároveň vytvoříme ID pro zpětný křížový odkaz, no a provedeme záměnu. V tuhle chvíli už vlastně máme všechno hotovo, já si odevřu tady předpřipravenou publikaci, která už je kompletní. A zde už máme funkční hyperlinky. Nemáme. Tady tedy moment. Já to asi zřejmě nemám v tom následujícím dokumentu udělaný. Každopádně takhle uděláme soubor po souboru a vytvoří se nám kompletní ta odkazová struktura a pak už nám jenom stačí v podstatě provést standardní editace v rámci EPUBu, to znamená nadefinování správných kaskádových stylů a podobně. A výsledek je ta na začátku ukázaná publikace. Toto je tedy ta verze předpřipravená, kde už máme funkční hyperlinky.
to by bylo po té první výměně. Ale potom musíme teda už nad tím začít pracovat ručně a vytvořit tu verzi finální, která tedy má tu podobu prezentovanou na začátku, to znamená korektní obálka, titulní list a tak dále, ale podstatná věc je, že de facto během 10 minut práce jsme si tady vytvořili velice jednoduše těch bratrů 850 hypertextových odkazů mezi těmi dvěma jazyky. A sám jsem byl překvapený, když jsem to vymyslel, jak rychle jsem potom byl schopný tu knížku udělat. No. Takže je to názorná ukázka využití grepů, kde není teda v InDesignu, ale v Dreamweaveru a pomocí vlastně těchto dvou poměrně jednoduchých zápisů provedeme takhle na první pohled složitou záležitost. To by bylo k výpabu, respektive k tomu, co jsem chtěl ukázat všechno. A pak teda bych ukázal ještě několik konkrétních praktických příkladů grepů v InDesignu už. Jestli máte něco k tomu EPUBu, tak... Já bych asi, protože čas běží, otázky nechal případně na individuální konzultaci dobře, po skončení dobře. Semináře a šel bych rovnou na věc. Jo. Tak, rovnou takže budeme pokračovat. Takže já jsem si připravil několik ukázek praktického využití. Tohle je náhodný text, tak zrovna je to knížka, kterou jsem dělal naposledy. Takže obecně v těchto ukázkách jsou použity takové ty výrazy, které se dají využít dennodenně. První nejjednodušší ukázka. V seznamech literatury běžná záležitost, odkazy na stránku. Máme vícejazyčnou publikaci, může to být jednou česky, jednou anglicky. Každopádně tady v jednom výrazu je sloučeno přeformátování s tečka nebo dvě s tečka nebo p tečka nebo dvě p tečka následované číslem za zkratku, tečku, pevnou mezeru a zbytek. Předvedeme si prakticky. Mám tu jenom tyhle ty dvě ukázky, ale každopádně tímhle s tím jedním vzorečkem můžeme provést výměnu všech těchto variant a zároveň proč tady jsou ještě ty omezení na jeden nebo dva, jeden znak nebo dva znaky opakující se, tak tím i vyloučíme ty varianty typu, byť u těchhle z těch je to nepravděpodobný, třeba had zasyčel z tečka 125 dětí se polekalo, to nám to nevymění. Takže toto je vlastně, ještě jsem tady zapomněl důležitou věc zmínit, znak pro začátek slova. To je docela podstatná věc. V tomto případě sice se to moc nevyužije, ale pokud by ten výraz byl například na začátku odstavce a hledali bychom kombinaci mezera, znak, tečka, tak by to nemohlo fungovat. Tady tedy máme použity řídící znaky pro začátek slova, počet prvků, to znamená, to jsou ty složené závorky, jeden prvek nebo dva prvky, když by tam nebylo nic, tak to znamená jeden až nekonečno, když by byly tři, byl by to jeden, tři a tak dál. Pipe, to znamená nebo. A zbytek už jsou tedy ty základní výrazy. Obdobná
obdobný vzoreček, takhle bych to asi nazýval, nebo napadá mě vhodnější slovo, který využívá víceméně úplně stejných parametrů, nebo hodně podobných, je normalizace výrazu před naším letopočtem, respektive zkratky před naším letopočtem, kdy při špatně redakčně připravené knize nebo knize od více autorů se nám můžou vyskytovat varianty př, mezera, n, tečka, bez mezery a tak dál a tak dál. Tento jeden výraz nám všechny tyto věci opraví najednou, včetně i varianty před Kristem. Tam byly všechny možnosti, jaké se tam dají vymyslet. Takže místo toho, abychom prováděli několik různých následných sekvenčních záměn, tak tady provedeme jednu a máme vystaráno. Ušetříte docela dost času. Další ukázka se týká, tady ani abych pravdu řekl, nevím čeho. A tadyhle, klasická záležitost zase. Pevnou mezeru potřebujeme pod za různými zkratkami. Takže tady můžeme zase jednokrokově. Samozřejmě, že bych mohl udělat tu záměnu globálně, tady to jenom prakticky ukazuju. Můžeme tu záměnu udělat najednou, tam si můžeme připisovat do nekonečna to, co potřebujeme, a využívat pořád ten samý výraz. Opět je to varianta na použití toho baru, což je značka pro nebo. Další ukázka je už taková, řekl bych, zajímavější, a to je, jak si poradit se skloňováním v češtině. Potřebuju vyměnit Pavla Dvořáka za Antonína Dvořáka. Nemůžu samozřejmě vyměnit všechny Pavly za Antoníny, protože tam budu mít Nováky a tak dál. Tudíž hledám kombinaci Pavel Dvořák a opravuju za Antonín Novák. Pavel Dvořák se zkracuje při skloňování. Čemuž ovšem se můžeme pomocí grepu celkem bez problému vyhnout. Zkracuje se E, tudíž ho tam dáme jako znak, který může a nemusí být. A zbytek už uděláme pouze jako slovní základ, to znamená Pavel a Pavel, Pavlovi, Pavlem, Antonín, Antonínovi, Antonínem. Máme tady slovní základ plus následné druhé slovo, což je ten diskriminátor proti všem ostatním dalším Pavlům, takže vyměníme Pavla Dvořáka za Antonín Dvořák. Pan Pavel Dvořák za Antonín Dvořák, Pavla za Antonína. Víc variant jsem tady nedělal. Samozřejmě, že těchto z těch možností je vícero. Já jsem naposledy to tedy v praxi použil, když to bylo teda pro slovenské vydání a tam se měnila strelka času za šípku času. Musí se to teda samozřejmě, musí se to skloňovat podle stejného vzoru, jinak by nám to nefungovalo. Ale pokud se skloňuje podle stejného vzoru, tak pomocí tohohle toho jednoho zápisu můžeme vyřešit úplně všechny varianty, které se v tom daném dokumentu můžou vyskytovat, a nemusíme hledat nic manuálně. No, pro jistotu někdy je to lepší, protože i v tom grepu se vyskytují chyby, ale každopádně ta práce je tím samozřejmě zjednodušená. Další příklad je pro už i částečně ne, ještě předtím ukážu ukázku na opravu úvozovek, kdy tedy samozřejmě bychom v InDesignu mohli využít preferenci pro typografické úvozovky, vyměnit úvozovky za úvozovky a automaticky by nám je nastyloval, ovšem například pokud budeme mít v textu části textu anglicky a
zadavatel bude mít požadavek, aby se používaly české uvozovky, což je celkem standardní záležitost právě u seznamu literatury, tak by nám tahle globální záměna nefungovala, protože InDesign by nám nahradil uvozovky za anglické a české, v češtině za české, v angličtině za anglické, v francouzštině za francouzské. Takže v tomto případě je ošetřena ta věc, což je častý nešvar, že se místo otevíracích uvozovek napíše čárka. Takže my hledáme varianty. Dvě čárky nebo libovolné uvozovky, to je jedno, před začátkem slova, následované libovolným znakem a ukončené libovolnou zavírací uvozovkou. Tady je důležitý tenhle ten parametr, protože to je pro nejkratší výběr. Kdybychom to tam nedali, tak nám to najde první uvozovku dokumentu a úplně poslední uvozovku dokumentu a všechno předtím. Takže tady si můžeme projít, bohužel, no jak je to nízké rozlišení, tak to toho moc neukazuje. A už jsme zase všudu s připojením. Ne, dobrý. Tady zrovna je ta varianta, jestli se nemýlím, ty dvě čárky na začátku. Ne, ty jsou tady, já jsem to udělal barevně. Prostě všechny varianty nám to vyhledá a zamění za ten správný typ uvozovek. Poslední příklad, ten je i s tím formátováním, to je zjednodušení, když je poměrně dobře připravená publikace, to znamená, že to vidíte to větší, že máme nadpisy oddělené jedním entrem před, jedním entrem za a takhle jednotně v celém dokumentu, tak místo toho, abychom všechno potom dělali ručně, tak pomocí tohoto vzorečku si vyhledáme dva za sebou následující odstavce, respektive odstavec, následovaný čistě jenom odstavcem, nejkratší výběr, aby nám to nehledalo ten následný, následovaný libovolným znakem a zase odstavcem. A tady máme podmínku, že hledáme výraz za, to znamená hledám všechny výrazy za tímto odstavcem. Najde mi, můžu si zaměnit za styl a zrušit předbytečné odstavce. Mám nastylovaný začátek všech kapitol v celém dokumentu a zároveň se zbavím zbytečných manuálních prázdných řádek. Druhá varianta je na to samé téma, až na to, že tady využijeme opačnou funkci, to znamená nehledáme před, ale hledáme za. Takže my hledáme odstavec, následovaný, respektive styl, následovaný značkou pro odstavec a najdeme tím první odstavec po daném odstavcovém stylu. To znamená, ještě já se vrátím spíš na ten začátek, protože tam bychom to měli vidět, myslím, líp, tam už ten rodně je sformátovaný. Vidíte, vyznačilo nám to ten následný odstavec po odstavci ve stylu kapitola. Dám zaměnit a mám vytvořen správný odstavcový styl následující po názvu kapitoly. Je to varianta vlastně obdobná jako ta předchozí, jenom využívá toho, že vlastně hledáme, když si porovnáte ty rozdíly, tady začátek je totožný a vlastně já tady hledám ostylovaný odstavec, kdežto předtím hledám libovolný a prázdný.
to jsou všechny ukázky, které jsem si tady připravil a teď by měli na totéž téma pokračovat. My ve velkém fofru budeme pokračovat. Honza Dobeš ze studia Designik, můj kolega, vám předvede několik dalších podobných záměn v InDesignu pomocí grepu. Už mu předávám slovo, představí vám svůj příspěvek sám. Den. Tady s tím duplikovat? Nech to, escape, už to bylo. Já si se chvilku potřeboval, až se to jenom potřeba papíře. Teda nemyšuje. Tady je spousta věcí z Adobe. Tak, já se na začátek zeptám, kdo tady pracuje s InDesignem nebo hodlá pracovat s InDesignem a cítí se jako začátečník, co se týče grepu. Fajn. Já jen, abych tady nenudil. Tak já jsem si tady připravil takový zhruba předvedení základních možností toho grepu. S tím, že mě napadlo, že ten grep se používá zhruba ve třech rovinách, nebo já ho používám ve třech rovinách, jednak jako klasickou záměnu, hledej něco, zaměň to za něco. S tím, že teda ten grep má samozřejmě, předpokládám, že tušíte víc možností než klasický textový hledání, že grep tam umí právě používat to umístění před něčím, za něčím a tak dál. Potom se dá grep použít trošku sofistikovaněji jako série, jako určitá série záměn, kdy, když něco nedokážete zaměnit pomocí jednoho kroku, tak si připravíte nějakou sadu, těch kroků je víc. Můžou být, to být dva kroky, může to být klidně i 8 kroků v nějakých specifických případech. A pak se dá grep použít v InDesignu v odstavcovém stylu, kde máte taky záložku grep, styl grep. A tam on nedělá to, že by něco našel a nahradil za něco, ale jenom to pomocí toho grepového výrazu najde a nějak to ostyluje. Nějakým znakovým stylem. Takže začneme od jednodušších věcí. Hledáme... budeme čistit text a budeme hledat prostě typografické nepravosti, tak jedna věc je třeba zapomenutá, jsou zapomenutý mezery za čárkou, za tečkou. Ještě vás upozorním, Filip se mě ptal, proč ty příklady tady mám v Arialu ošklivým. Tak důvod je ten, že tyhle ty záměny se většinou dělají úplně na začátku, že prostě dostanu od autora text ve Wordu, v nějakém Timesu nebo Arialu, udělám si tyhle ty záměny, vyčistím ho a pak teprve ho styluju a dávám do té hezké podoby. Nebo řadu těchto čistících věcí dělám prostě ještě na začátku, že proto vám to ukazuju v tom Arialu taky. A až budou věci, které se dělají v pokročilejších fázích, tak ty budete mít hezčím písmu. Takže jak tady zrušit tyhle ty čárky, nebo jak tady dostat mezery za čárku, tečku, já vám to budu ukazovat víceméně takhle ručně.
dáme hledat, nebo ještě základní věc je, ty části těch grepových výrazů se ukládají do závorek z toho důvodu, že to potom tu celou závorku můžu něčím nahradit. Takže dám hledat. Nejsem grepu, pardon. Takže dám hledat. Dám hledat čárku nebo tečku. Já si to skopíruju tady odsaď ze spoda. S touhle klávesnicí nejsem úplně kamarád, ale se vám to předvedu. V hranatý závorce, to, co je v hranatý závorce, tak to znamená jako nebo. Najdi prostě cokoliv, co je v hranatý závorce. V té hranatý závorce první mám tečku a čárku, s tím, že je před nima vždycky zpětný lomítko, protože když bych tam napsal samotnou tečku, tak to znamená nějaký specifický výraz, to znamená cokoliv třeba. Takže proto se když budu chtít hledat slovo protože, tak tam napíšu prostě protože. Ale pokud chci hledat čárku nebo tečku, tak tam napíšu lomeno tečka, protože ta samotná tečka by znamenala co jiného. Takže tady hledej tečku nebo čárku, potom je tady hledej za ní buď to číslici, nebo velký písmeno, nebo malý písmeno. Jo, čili hledám čárku, za níž je hnedka nějaký první písmeno. A zaměň to za první nalezený výraz. To je ta první závorka, čili za tu buď to čárku nebo tečku. Pak tam dám mezeru normální. A zase za tu druhou věc nalezenou. Teďka si tady najedu do toho článku. Nahradit vše, 3 nahrazení roku provedeno. A je to spravený. Ano? A co keby tam byly náhodou desetinné čísla? Máte pravdu, tak by je to podělalo. Byly by rozjebané. Ale dobře, vydám druhý upozornění. To, co vám budu ukazovat, tak nejsou zdaleka všechny věci, které bychom měli projít při tom čištění. A nedělám to do takovéhle podrobnosti. Chci spíš jenom ukázat, jak se to dělá, jako ten mechanismus, než co všechno přesně jde, na co dát pozor. Čili takhle, je ještě rozdíl, pokud mám třeba, pokud upravuju knížku Fuljuma, nebo pokud dělám knížku o sociologii, pokud upravuju Fuljuma, tak předpokládám, že tam třeba budou jenom tyhle ty čárky a písmena. V sociologické literatuře nebo nějaký odborný prostě už budou všelijaký číslice, vzorečky, takovýhle věci, na které si pak musím dávat větší pozor samozřejmě. Takže ty... Jo, čili pak budu prostě muset udělat, třeba si vymyslet nějaký grep, kterým zpravím desetinný čísla. Nebo jak je obejít, anebo to budu muset dělat ručně. Já tě, Honzo, vzhledem k času poprosím, jestli bys mohl rychle k dalším slajdům, jo. Nebo tady budem do deseti. Fajn. Pevná mezera, pomlčka, mezera. Čili tady zase budeme hledat, když tam autoři napsali místo dlouhý pomlčky, napsali krátkou nebo dlouhou. Čili chceme mít v tomhletom případě vždycky dlouhou a chceme mít před tou dlouhou pomlčkou pevnou mezeru, protože aby nám nenastal tenhle ten případ, který nemá být, aby ta pomlčka nezůstala na začátku řádku. Případně můžu tyhle ty jednoduché věci přeskočit. Když tady dám teda hledat mezeru,
mezeru. Dáme si to zase do závorek, čili v první závorce budu mít. Napíšeme tady rovnou lomeno S, což znamená libovolná mezera, čili mi to najde už, pokud tam mám náhodou už tu pevnou. Tady dáme hledat buď to spojovník, anebo pomlčku, M pomlčku, to je ta nejdelší, a pak ještě tu N pomlčku. S tím, že tohle to zase dáme všecko do té hranaté závorky, že jedno z toho. Uzavřeme závorku a dáme další mezeru. Libovolnou a dáme to nahradit zase nalezeným, ne, dáme to nahradit, tady chci mít pevnou mezeru, prázdné místo, nedělitelná mezera, pak tam chci mít dlouhou pomlčku, pak tam chci mít normální mezeru. Tak, zase najdu do článku. Nahradit vše. Hotovo, spraveno. Další. Zalomení řádku na odstavec, když vlastně dospěl jsem v posledních týdnech k tomu, že vlastně ve většině textů, který dostanete od autora, tak by se neměly vyskytovat zalomení řádků, takový ten shift-enter. Většinou k tomu mají málo důvodů a neumějí to používat, spíš to se jim stane, že to použijou místo opravdového odstavce. Takže tohle to se dá taky grepem, nebo vlastně i normálním vyhledáváním nahradit. Abych byl rychlejší, tak to asi nebudu zadávat, přeskočím. Datum s pevnými mezerami je tady už zajímavější. Datum můžete dostat samozřejmě v různých nepovedených formátech, kde různé mezery budou chybět, nebudou chybět a tak dál. A k čemu chci dospět je, abych měl 24.mezera, 12.mezera, 1999 a pokud možno, aby ty mezery byly pevný, aby mi to datum drželo pohromadě na řádku. Takže udělám to zase, já si to skopíruju odsaď. A hned vám řeknu, co to je. Tak zase máme tady jedno číslo, jednu číslici a druhou číslici s otazníkem, protože buď to může být 13. nebo 3. Pak je tam zase lomítko tečka. To mám uzavřený v jedné závorce, pak je tam možná mezera, pak je tam zase 3. nebo 12. s tečkou, zase možná mezera a pak je tam letopočet, který je sestává buď to ze 4 číslic 1999 a nebo tady zase to svislítko nebo ze 2 číslic. Když je tam 0,5 a nahradím to zase za tu tady $1, to je ten první najítej výraz, čili za ten den
pevná mezera, měsíc, pevná mezera, rok. Nahradit vše. OK, provedeno. Spraveno. Tady to už se drží pohromadě. Když půjdeme dál. Slovní datum s pevnými mezerami, když chci to též udělat pro data, které jsou vypsané slovama, tak já teďka nebudu vlastně ukazovat zase v tom grepu, je to vypsané dole, to, co se tam zadává, takže dám vyhledávat zase číslici s tečkou, a tady by měla být, tady by měly být zase číslice, jedna číslice nebo dvě číslice s otazníkem. Pak je tam možná mezera, pokud buď to, mezera buď to jo nebo ne. A pak tady dám v závorce najdi let nebo únor nebo břez, dub, aby mě netrápilo skloňování. A nahraď to zase tou číslicí, pevnou mezerou a tím slovem. Teď se dostáváme k věci, která zrovna v této verzi Adobe ku podivu funguje. Nebo nebylo to tak vždycky, prej, dřív to fungovalo, pak to nefungovalo, teď to zase funguje. Pokud máte slova jako bude-li, nebo vzrostl-li, nebo Brno město, slova pevně spojený mezerníkem, spojovníkem, tak tam je cílem, aby když se dostanou na konec řádku, tak aby se ten spojovník opakoval i na začátku. Teďka ku podivu, tohle to je napsané úplně normálně, prostě Brno město, Brno spojovník město, a ono se to rozděluje správně. Dřív to bylo, možná, že v příštích verzích to zase nebude, já nevím. Se to muselo obejít tím, že se dá měkký rozdělovník a za to nedělitelný rozdělovník. Ten jeden z nich je neviditelný, takže když to bude uprostřed řádku, tak se nic nepozná, a když to bude na konci řádku, tak se tam zopakuje. Zase v oba tyhle ty výrazy měkký nedělitelný rozdělovník najdete v tom grepu, tam v těch meníčkách. Číslo, pomlčka, číslo. Zase, když máte nějaký rozsah, rok 85 až 95, měla by tam být dlouhá pomlčka a mělo by to být bez mezer, ne takhle. Takže zase dáte hledat nějaký počet čísel, nějakou mezeru, buď to jo nebo ne. Pak tady dáte hledat v závorce buď to normální spojovník nebo pomlčku nebo dlouhou pomlčku, zase možná mezera a to druhé číslo. A dáte to nahradit tím prvním, co to našlo, čili tím číslem, pevnou, teda dlouhou pomlčkou, čili tou N pomlčkou, a zase tím posledním, co to našlo, čili tím číslem. A je dobrý tomu přiřadit styl bez rozdělení. Připravíte znakový styl, který nedělá nic jiného, než že tomu zakáže rozdělení. Tak. Pak je dobrý předtím, než aplikujete odstavcový styly, tak najít všelijaký kurzívy, najít všelijaký podtrhávání, tučné věci, indexy, vyrobit pro každý z nich znakový styl, tím to postupně přiřadit a... Můžu drobet? Se maličko vrátit, jak jste říkal, styl bez rozdělení. Já jsem měl pocit, že jsem to jako znakový styl nebyl schopný udělat. Tam je nějaká taková ta volba, nahoře vpravo, ale
Jako znakový styl jsem se to kdysi chtěl když tady dám... si to vytvořit a nějak se mi to nepovedlo. Kde jsou styly tady? Tady někde styly nejsou. Jo. Jo, tady jsou znakové styly. Čím mám vytvořit nový styl. Nebo já už ho tady mám, čili se na něj podíváme. Styl bez rozdělení a tady někde je v základních znakových tady, formátech. Jo, děkuju. Zaškrtnutý bez rozdělení. Tady na tohle není jako nutně potřeba dělat styl, teda ne, není potřeba používat grep, tady by šlo použít i to textové vyhledávání. Je tady jednoduše, prostě tady se nedá nic. A naopak tady se dá najít, hledáte řez písma italic, OK, a dáte ho zaměnit, čili v řezu písma, a dáte ho zaměnit za znakový styl italic, který máte předpřipravený. Nahradit vše, OK. A výhoda je ta, že když to potom převedete do toho odstavcového stylu svýho, tak se vám zachová ta kurzíva. Já bych tomu ještě, Honzo, řekl jednu věc, že některé fonty nemají kurzívu pojmenovanou italic, ale jmenuje se regular italic nebo book italic, takže tímto způsobem můžete tu kurzívu z Wordu, která obvykle je italic, Times New Roman italic, Arial italic a podobně, namapovat na svůj vlastní font, to znamená, že vám zůstane znakový styl se jmenuje italic, ale ve skutečnosti ten skutečný styl může být regular italic, semi bold italic, co je potřeba, nebo úplně z jiného fontu můžete mít kurzívu a podobně. Nebo může být prostě větší, menší samozřejmě a tak dál. Takže to je stylování. Pak tady mám nějakých pár speciálních věcí nebo vychytávek. Když jsou novinové články, tak za nima třeba bývají zkratky jako podpis. Tak při sázení novin mám udělaný grep, který mi tu zkratku dá na ten předchozí řádek a oddělí to odsazením na konec řádku, nebo jak se to jmenuje, shift tabulátor. Čili to mám v tom jednom odstavci a mám to na konci řádku a ještě nějak ostylovaný. Čili dám tady hledat zase. Dám tady hledat konec odstavce, to je to R-ko, potom tady libovolný písmeno dvakrát až čtyřikrát, s tím, že předpokládám, že ty zkratky se stávají ze dvou až čtyřech písmen, a zase konec odstavce a dám to změnit na tuhle tu věc, což je to vlnovka Y, je to odsazení na konec řádku a $2 je ta druhá nalezená věc, čili ta hromádka písmen, těch dvou až čtyřech písmen. Vyčistit formát. Dám tady nahradit vše. OK. Tím se mi to dostalo na konec řádku a mám připravený speciální odstavcový styl, který se jmenuje text kronika s podpisem a ten má v sobě právě ten grepový styl. Tady předvedu. Čekat, kde jsou? Tohle. Kronika s podpisem, která má v sobě styl grep a ten říká aplikovat styl vše na kapitálky
to je tohleto, že je to pěkně malý, velký. Na text, tady to je zase na text, který je zase to odsazení na konec odstavce. A potom libovolnej, potom tečka plus, což je vlastně libovolná sekvence znaků a umístění na konci odstavce. Tak. Pak tady mám... Jo, teďka se dostáváme do sekce B, kde už máme nějaký série záměn. Tak tady mám... Tohle není možná úplně optimální příklad, ale funguje to tak a jinak mi to nefunguje. Kdy chci dosáhnout toho, abych ten nadpis, který mám extra, dostal na začátek toho prvního řádku. Možná, že takhle to bude třeba hezčejíc vidět. Takže si tady udělám záměnu. Budu hledat. Budu hledat tohleto, což je vlastně libovolný celý odstavec, tedy začátek odstavce, libovolný počet znaků, konec odstavce. A hledám, už jsem si to předtím odstyloval, čili hledám to pouze odstavcový styl mezititulek. Tady. OK. Nahradit za... A dám to nahradit za to, co jsem našel první, čili tady ten text odstavce, pak dlouhou mezeru a potom je tady vlnovka K, což je volitelný konec řádku. K tomu se dostanu teda za chvilku, co je. Článek, projedu to tím. Nahradit vše. OK. Čili teďka mi to vypadá takhle, už jsem to dostal tady na začátek. A v druhém kroku si najdu tady tu dlouhou mezeru. To je ta vlnovka. Vlnovka M. A dám ji jenom ostylovat odstavcovým stylem mezi titulek. Ne. Jo. Vnořený mezi titulek. OK. Jo, děkuju. Provedeno. Čili mám to tady teďka ostylovaný nějakým znakovým stylem. Ten je definovaný už tom odstavcovým před tou pevnou mezerou. Teoreticky by to mělo jít tohleto zrovna udělat v jednom kroku, kdybych řekl, že hledám tady ten nadpis, enter, a chci ho zaměnit za ten nadpis, dlouhou mezeru, pokračování odstavce a přiřadit tomu ten odstavcový styl mezi titulek. Bohužel to nefunguje, čili proto tam dělám ten druhý krok, kdy to styluju.
Takže to je první série záměn. Honzo, vzhledem k času, já tě poprosím, jestli bys teď to už trochu už vzal hopem, protože jo. Je 9 a už jsme tady 2 hodiny a myslím, že to musíme trochu urychlit. Jo, myslím, že už se blížíme ke konci. Když se dostáváme k sérii záměn, tak je teďka tak je potom vhodný se ty série záměn nějakým způsobem ukládat a automatizovat. Což InDesign sám o sobě neumí. A jsou tady 2 nebo 3 cesty, ukážeme. První cesta je Grab Query Manager. Jsou tam ty skripty? Jo. Což je skript, který... který nám umožňuje... Tady nefunguje. To je škoda. Můžete se na něj podívat někde doma, stáhnout si ho. Je to takový... Takhle, ještě další, ještě jedna věc, kterou jsem nezmínil a kterou možná někdo neví. Když si uděláte nějakou tuhletu záměnu, tak si ji můžete uložit. Tady nějak pomenovat uložit. A tenhle ten skript umí to, že vám ukáže tu seznam těch vašich uložených záměn a vy si tam zaškrtnete, chci províst tyhle závěry a chci je províst najednou. A tuhle tu sadu záměn on potom si umí ještě uložit. Takže si prostě uděláte třeba záměnu, chci nahrazovat boldy, italiky, mezery před pomlčkama, desetinný čísla a já nevím co všechno a pak si udělat tady sadu těchto záměn a naraz jedním klikem ji nechat spustit. Nevýhoda tohohle skriptu trošku je, pokud nemá novou verzi, že on ty záměny umí řadit jenom podle abecedy, tak jak se jmenujou. Jo, čili vy si tam nemůžete definovat, kterou bych chtěl províst první, kterou druhou. Musíte na to pamatovat už při tom pomenovávání. Pak tímhletím se dají dělat i věci zcela specifický. Tohle je příklad ze sazby Bible, kdy ten biblický text je připravený z nějaký určitý databáze, takže v tom textu je skovaná ještě spousta všelijakých jakoby drobností, nějakých tagů. Jo, že výsledek má to vypadat takhle, verš 18 a tady je ten jeho text, ale ten zdrojový text byl tady verš 18 a pak je tady nějaká sada nějakých prostě proměnných tagů a pak teprve ten text. Na tohle jsem měl připravenou sérii 8 záměn, kdy jsem postupně dával vyhledávat všelijaký tyhle ty věci podle nějakých pravidel. Nahrazoval jsem to postupně třeba zase nějakýma bulletama, dolarama, pak jsem se vyhledával dolary a takhle, až jsem dospěl k nějakému kýženému závěru. Čili pro takovýhle specifické věci se dají takovýhle série záměn dobře využít. Pak je tady druhá možnost, jak provádět série záměn, a to je skript Find Change by List, který je dodávaný defaultně už mezi skriptama, v InDesignu ho najdete. Tam už je definovaná nějaká sada záměn grepových a je dobrý, nebo my jsme ve studiu tuhletu sadu záměn si připravili nebo si poupravili tak, aby nám vlastně vyřešil většinu těch čistících věcí v běžné knížce. Filip k tomu řekne víc možná. Možná znáte Typoscript, což je podobný nástroj, který je k dispozici zadarmo, můžete si ho najít na internetu, který dělá podobnou čistící věc. My jsme si vytvořili na základě právě toho skriptu, který je zdarma od Adobe, vlastní sekvenci. Tady vidíte, já to projdu velice rychle, jenom příklady těch chyb,
Nahoře máte první řádek mezeru za závorkou, jsou tam obrácení apostrofy nebo místo apostrofů čárky, jako nad písmenama, různou sadu mezerů, mezer v textu, dvě mezery za sebou, pevná s jednoduchou. Vidíte FX Čalda Karel Čapek bez pevných mezer kolem zkratek křestních jmen, různý chybějící pevný mezery za řadovými čísly nebo v datech, obrácení apostrof u genitivů v angličtině, chybějící pevný mezery, x místo krát, dvojka a trojka místo horních indexů, měnové jednotky bez pevných mezer, různě zapsané různě zapsaná data v intervaly dat, čtyři tečky místo trojtečky a tak dál. Dole jsou různé zápisy, záporné hodnoty. A když spustíte ten skript, který se jmenuje Find and Change List, my jsme si ho přejmenovali plus, no, ale musíš mít asi označený ten text, aby se to nespustilo na celý dokument, tak by se všechno mělo pokud možno opravit. Takže pomocí jednoho kliknutí strašně moc častých věcí. Jo, a já jsem si tam dokonce nenahrál tu nejnovější verzi, která opravuje i ten copyright UGD a minus, takže já tam mám starší verzi, já jsem si tam nenahrál ten poslední řídící soubor, který jsem aktualizoval včera, protože jsem tam objevil několik chyb. Ještě bych tomu chtěl říct, že v tom grepu jsou nějaké chyby, nám se prostě zjistili jsme, že některé věci, které podle návodu fungovat mají, nefungují. Někdy se prostě stane, že nějaký výraz nejde najít. Například jsem zjistil, že mi vůbec nejde dát pevnou mezeru, pokud tam měnová jednotka je euro. Prostě mě to ignoruje a nejsem schopen to tam dostat. Proč ale o tom mluvíme? Protože celý ten náš ne skript, ten skript je součástí instalace Adobe, ale ten zdrojový soubor těch záměn najdete na internetu, já jsem ho nahrál na Uložto, abyste si ho mohli stáhnout a používat, takže kdokoliv z vás chce, tak to naše know-how sdílíme. Já jsem tam vytvořil jednoduchou stránku na bit.ly Find Change, abyste si mohli ten textový soubor stáhnout. Tady je vlastně vidět, Honza nám ho ukazuje, a tady je vlastně vidět jako ten dlouhatánský zápis, co to umí. Některé věci jsou tam zakázané, některé věci jsou upravené pro nás, to znamená, nehodí se to na všechny případy. My tam třeba máme jednoznakové předložky nejen v češtině, ale i v polštině a v ruštině, ale zároveň máme v tom skriptu, že se veškerý text nejdřív aplikuje na něj jazyk čeština. To znamená, že my víme, co zapnout a co vypnout, to v tom prostě najdete. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, Honzo, kdyby se přepnul do toho okna Ctrl F, hledacího okna, ono je docela jednoduchý ten skript vytvářet, protože když dáte nějaký grepový výraz tady, stačí tam dát úplně cokoliv, hledat jakoukoliv věc, tak vy pomocí skriptu, který se jmenuje Record Find and Change, který je zdarma někde na internetu ke stažení, je úplně dole v tom okně těch skriptů, vpravo dole na obrazovce, tak existuje skript, který vám uloží to, co vidíte v tom okně, do formátu vhodného pro ten Find and Change by List skript, který používáme. Takže když dáš OK, tak prostě to vyskočí, ta řádka už připravená pro ten vyhledávací náš skript a to se taky dá najít na internetu. Takže ten zápis, který tam Honza má, se převede do té formy pro ten Find and Change. Pak ještě existuje, když jsme u toho, další hezký skript, ten se jmenuje What the Grab. A to je, když tady máte napsaný nějaký výraz, tak on vám ho přeloží. On teda s tím udělá extra InDesignový dokument. Teďka já nevím, jak se tady zvětšuje. Kde je tady Ctrl Plus? Jo, on vám to takhle přeloží, že ten výraz, co tam máte napsaný, takže že ta hranatá závorka znamená cokoliv v této hranaté závorce. Vlnovka M znamená M mezera, N mezera. Takhle vám to rozebere všechny ty věci, co tam v tom skriptu jsou. Můžete se to tím učit, pokud získáte někde od někoho hromádku hezkých grepů. Nebo na webu, určitě se někde najdají. Tady k tomuhle tomu Find and Change my tam ještě máme v tom, že to ty kurzivní věci, tuční věci už rovnou ostyluje, čili najde to kurzivu a nahradí to za styl,
Italic nebo za styl Bolt, který už tam teda musí být předem předpřipravený. Jak se dá kontrol 0? Jo. Jenom jeden malý monitor a poloviční klávesnice. Pak tady je ještě... Tohle už možná můžeme... jo, tady je, to je ještě ukázka těch stylů grepů. Když si dáte do toho... Když si do odstavcového stylu zabudujete, že třeba závorku, kde máte napsaný obr 6, obr číslo, má nahradit, má ostylovat nějakým určitým stylem, já nevím, dát to tučný, dát to menší, bo takhle, tak na to se to dá použít, ty styly grep v odstavcích. A pak je tady, to má tu výhodu, že pokud předpokládáte ještě nějaký dodatečný velký počet korektur, kde se třeba tyhle ty věci budou měnit, tak pokud by v té korektuře někdo dopsal zase obr 6, tak se nemusíte starat o to, jestli je to dobře naformátovaný, ale automaticky se to tam bude objevovat. A pak je tady vychytávka, na kterou jsem hrdej, aspoň trošku. A to je nedělit krátké slovo na konci odstavce. V InDesignu máte v odstavcovém stylu možnost zaškrtnout nedělit poslední slovo v odstavci. Ovšem, pokud máte třeba takhle úzký sloupce, tak bývá problém. Pokud poslední slovo je nejneuhospodařovatelnější nebo je prostě strašně dlouhý, tak byste ho přece jenom rádi rozdělili. A proto mám v tom odstavcovém stylu, já tady do něj najedu, to dělení posledního slova povolím a tady já to zapnu a ukážu, co v tom je. Je tam, zase mám připravený ten styl bez rozdělení a aplikuju ho na text, kde je nějaká mezera, ne, kde je lomeno velký S, není mezera, ale je libovolný znak, který není mezera, čili nějaký písmeno, číslice a tak dál, a je jich 1 až 8, čili slova, který mají 1 až 8 písmen, za nima je, tohleto je libovolná interpunkce a libovolné množství interpunkce, protože můžete mít, nemusíte mít jenom tečko, ale může být uvozovka tečka. Nebo takhle. Čili hledám slova do 8 písmen s tečkou nebo s interpunkcí na konci a na konci odstavce. A na tyhle ty krátké slova teda aplikuji bez rozdělení. Čili mi to potom nerozdělí prostě to krátké slovo. A zároveň je tam ještě zároveň je tady ještě další věc, a to najdi mezeru, potom lomeno dvojitý V, což je prakticky nebo zhruba to samé, co to lomeno velký S, čili znak slova, 1 až 4, čili najdi slovo, který má 1 až 4 písmena, zase nějakou interpunkci a na konci odstavce a dej tomu taky bez rozdělení. Čili tím zabráním tomu, abych měl na konci takovýhle kratoučký slovo. Jo, já jsem totiž označil jako aby označil bez rozdělení i tu mezeru předtím. Čili najdi mezeru a kratoučký slovo a neděl to. Čili když to tady označím tím stylem bez dělení, tak už to prostě nějakým způsobem sloučí s tím předchozím slovem. A jestli máme ještě něco dalšího. Pak se dá stylem grep vyhledávat určitý třídy znaků. To už se musí
tyhle ty podrobné specifikace se musí už docela hledat na internetu, kde jsou vypsané různý ty zkratky grepový a různý věci, jak se dá co zapsat. Tady jsem našel, že se dá najít. Já dám. Jo. Když tady napíšete /P a hranatý a ve složených závorkách LO, tak vám to najde libovolný hebrejský nebo arabský písmeno. Možná i nějaký jiný. A jiný takovýhle divný. A zároveň /P /mn v závorce, to vám najde interpunkci kolem těchto arabských, hebrejských písmen, čili tady ty tečky, dvojtečky, ocásky, všelijaký kolem. A cílem teda je, že většinou pokud sázím nějaký text takhle s hebrejštinou, tak to dostanu vysázený prostě většinou v Timesu, který tyhle ty všechny znaky obsahuje. Ovšem já tu svoji knížku, že osázím něčím jiným. Takže já to vysázím prostě nějakým hezkým písmem, který ovšem už tu hebrejštinu neobsahuje a potřebuju teda automaticky označit nebo minimálně rychle najít všechny tyhle ty hebrejské věci a přiřadit jim styl znakovej, v kterým už teda budu mít tu hebrejštinu. Takže tímhletím to můžu najít a přiřadit tomu ten znakový styl. A to je asi tak zhruba všecko, co pro vás mám. Těch možností je samozřejmě nekonečně. Chtěl jsem vás, pokud jste to neznali, povzbudit k hledání a používání toho grepu. Je to věc, která v sazbě je nezbytná, ulehčuje, urychluje neskutečně moc. Pak tady mám, ještě tady mám jednu věc, kterou jsem našel teďka asi před 14 dníma. Je tady běžný, že hledám nějaký věci a pak to nahradím za tu první část výrazu, druhou část výrazu a tak dál. Ovšem tohleto odkazování na nějakou část toho výrazu se dá použít už v tom hledacím textu. Čili když já napíšu /V, to je libovolný znak slova, a plus, jak se tady píše plus? Jo. Čili hledat slovo, a já se teďka musím podívat přesně, jak to tady má být napsaný. Dám to do závorky. Hledat slovo, mezera, a teď chci najít dvě stejné slova za sebou, takže dám tady libovolný slovo v závorce, mezera, a pak napíšu normálně alt lomeno 1. Hledat. A najde mi to ty dvě stejné slova za sebou. Jo, čili tím /1 se můžu odkazovat k nějaký zazávorkovaný věci. Pokud tady budu mít těch závorky 3, tak se můžu odkázat k závorce 1, 2, 3. Čili můžu hledat klidně i třeba takové věci, jako kdyby tady bylo slove. Jo, hledat třeba závorka slovo, pak něco a pak zase slovo. Nebo takhle vlastně bych mohl i v celém dokumentu najít třeba dvě, jestli se tam nějaký slovo opakuje třeba 5x nebo takhle. Honzo, díky. Já doufám, že to vydržíte bez přestávky, protože kdybychom udělali teďka přestávku, tak se všichni rozprchneme a už nikdy se nedokážeme sejít. Takže poprosím Honzu Macucha, aby si vzal slovo a v rámci jeho prezentace bude na konci i losování právě o něch slíbených cen. Takže prosím, ještě vydržte, čeká vás pak občerstvení. Tak, díky všem, kteří vydrželi, i když jsem přišel, jsem já. Vážím si toho. Budu stručnej.
Chci představit několik pluginů. Jeden z nich, to je PDF2 DTP od firmy Marksware, tady vylosujeme jako cenu. Vybral jsem ho pro dnešek taky proto, že ještě příští skoro měsíc běží akce, kdy se tenhle plugin dá koupit za polovic. Firma Marksware vám tu slevu dává teda podmíněně, musíte o nich hezky mluvit někde na sociálních sítích, stačí tweet, kupuju si tenhle plugin a už tu slevu dostanete. Jsou tam ještě další slevy, například toho teď dávají k flight checku nebo k pluginu Q2ID, což jestli ještě přecházíte z Quarka nebo jestli využíváte třeba DesignPad, který to podporuje, tak se to může hodit. Mám ten plugin pár dnů od nich na otestování, protože bohužel nedávají demo, tak se rychle podělím o svoje dojmy, protože i po té 50% slevě ten plugin přijde na $100. A bez dema je asi obtížný si ho vybírat. Zkusil jsem jako první PDF, který se mi dostalo pod ruku, jejich vlastní manuál. A už na něm jsem našel několik málo věcí, které by vás možná při používání mohly štvát. Je to teda hezký, že takhle kritizuju, když nám dávají pluginy zadarmo, ale je to tak. Jeden z nich je, že při importu textu z PDF si to obtížně poradí s kerningem. Prostě budete muset ten text projít a občas tyhle ty sražený písmenka roztrkat, nebo si na to právě udělat nějaký grep, nebo prostě nahradit si to ve stylu. Doporučoval bych to možná používat v kombinaci s pluginem Blattner Tools, které PowerStyle vám vlastně vytvoří styly a můžete zlikvidovat veškerý override těch stylů. Na jednodušší dokumenty než jejich vlastní manuál to funguje trošku líp. My zkoušíme tady poměrně krátký PDF o 4 stránkách, kde je kombinace obrázků s různým obtejkáním, s různýma fontama a s různým nastavením. Podíváme se, jak se nám to importovalo, neimportovalo, tak ještě vydržíme. Na první pohled to vypadá poměrně podobně PDF-ku, asi to shrnuje to, k čemu se tenhle plugin dá použít. Když prostě od klienta dostanete PDF-ko a řekne vám, chci přesně tenhle leták, ale vůbec netuším, jestli k němu existuje něco jako zdrojový dokument, můžete se od toho odpíchnout. V případě poměrně jednoduchého layoutu se to určitě dá použít. Dobře si to poradilo i s vrstvama, jsou tady jednotlivý obrázky různě překrývaný text frameama, to si z toho PDF-ka určitě vytáhne taky dobře. Hůř si to poradilo třeba s jedním obrázkem, který tam byl nestandardně roztažený. Tam prostě nám to opraví, že když je roztažený na výšku, tak ho tam dá 100 na 100%, budete to muset ručně doladit. Ani Marksware, výrobci tohohle pluginu, ostatně netvrdí, že byste měli zapomenout na InDesignový soubory a všechno už si nechávat jenom v PDFku. Ale určitě se to hodí, když vám ten InDesignový soubor nějakým neopravitelným způsobem zahyne, a PDF-ko je jediný, co máte, dostanete aspoň základní texty, nemusíte to kopírovat. Obrázky vám to vytahá a embeduje jako font v TIFFu. To znamená, že i ztracený obrázky můžete s nás dostat, než kdybyste je třeba lovili v Acrobatu. Myslím si, že až se potom rozejdeme, tak větší zkušenosti s používáním tohohle pluginu má taky Vašek Sinevič z Marvelu a určitě se o ně rád rozdělí. To byl první plugin. U grepu předřečník zmiňoval několik různých možností, jak řetězit grepy nebo dělat několik grepových vyhledávání za sebou. Já bych k tomu přidal ještě jednu, a to je plugin Script Multifind and Change, který vám umožňuje hezkým způsobem řetězit a přehazovat. Nemusíte to držet podle abecedy, přehazovat jednotlivý vyhledávání, který probíhají. A zároveň ho ještě ukážu v kombinaci s jiným pluginem. Je to opravdu takový hodně zhuštěný dneska. A je to něco, co grep nedokáže. Tohle je krásná tabulka cestovní kanceláře, kde máte různý písmenka podle toho, jaká je sezóna. A ty písmenka jsou v buňkách s nějakou barvou. Grep umí nahrazovat znakový a odstavcový styly, neumí žádný styly, který se týkají tabulek. To znamená, že prostým grepem nemůžete vyhledat A a přiřadit barvu. Nejde to udělat. V případě, že teda se dostaneme k tabulce, kterou ještě někdo, ptal jsem se, trvá jim to kolem tak 3 minut jedna tabulka, kterou ještě někdo ručně neobarvil po buňce, můžeme si vybrat frame a právě udělat zřetězený grep, který už máme předpřipravený, pak ho ukážu.
a vyměníme jednotlivý písmenka. A abych ukázal, co jsme vyměňovali, tak vyměňovali jsme jednotlivý písmenko třeba A za A v uvozovkách, nebo v tomhle případě G za G v uvozovkách a přiřazovali jsme mu odstavcový styl G. Vůbec nám to nepomohlo, máme tu tabulku jenom ošklivější, ale dělali jsme to proto, že když využijeme zároveň plugin ActiveTables od společnosti DTP Tools, neboli od mojí společnosti, můžeme ten text snadno konvertovat do vzorce a snadno. A písmenka se nám zase vrátí do původní podoby, ale tentokrát už jako výsledky vzorce. Výsledek vzorce v pluginu ActiveTables má tu výhodu, že už si umí ovlivnit barvu buňky pod sebou. To znamená, že přiřadili jsme Tak, už to máme obarvený. Udělali jsme přibližně to, že v odstavcovém stylu jsme definovali to, že výsledek vzorce z ActiveTables má obarvit buňku na nějaký buněčný styl a už se nám to automaticky přiřadí. Samozřejmě ten plugin se v takovémhle katalogu dá využívat na počítání stejně jako v Excelu, ale to můžeme potom ukázat v nějaký další sekci. Tohle je prostě jenom umožnění toho, co Grep nedokáže, můžete zase kombinovat s dalšíma pluginama. Kromě pluginů samozřejmě můžete InDesign rozšířit taky skriptem. Tenhle ten vzhledem k tomu, že už jste absorbovali všechny ty grepy, tak je poměrně jednoduché. Já myslím, takhle ho proskroluju, v podstatě víte, o co jde, že jo. Je to 78 řádek i s komentářema a umožňuji vám jednu věc, umožňuji vám udělat z InDesignu velice silný nástroj při tvorbě vizuální identity, při tvorbě loga. Když budete vytvářet jakýkoliv grafický prvky, kde budete potřebovat výstup v mnoha variantách, v PNGčku, v EPSu nebo v PDFku, tenhle ten skript, který já tady mám nahraný, umožní to, že si na každou stránku dáte nějakou formu loga, nějaký velikosti, je vám vlastně úplně jedno, jak velká ta stránka je, to znamená, můžete využívat stejnou velikost stránky a spuštěním toho skriptu vám to každý objekt na každé stránce vyexportuje jako ping. Pojmenuje ho přesně podle toho, jak se jmenoval dokument, podle toho, jak se jmenovala stránka a podle toho, jak jste si ve skriptu, který dám s Filipem Blaškem někam ke stažení a je to taková dobrá věc, jak se třeba do toho skriptování InDesignu dostat, protože je dobře popsaný, můžete si ho rozebrat, můžete si měnit třeba DPI, můžete si měnit názvovou konvenci a vidíte, že z každé stránky jsme dostali 72, 150 a 300 DPI obrázků, který už můžete dát třeba do brandbooku nebo ke stažení. Další plugin, který mě zaujal a o který jsem se chtěl podělit, je plugin Wordalizer, nebo spíš skript. Je to spíš taková hříčka. Tohle je to, co ukazuje verze, která je zadarmo. A nedá se v ní za stolik nastavovat. A evidentně se mnou ani nespolupracuje. Jo? A vytváří vám ekvivalent tech cloudu na internetu, když prostě potřebujete rychle zaplásnout nějaký místo třeba v obsahu. Nevybral jsem si samozřejmě úplně nejchytřejší dokument na to, protože ty slova se nám tam opakují jako all inclusive. Můžeme zkusit, co nám to třeba řekne z Marksware manuálu. Kdy si vyberete, jestli zpracováváte celý dokument nebo story a vlastně vám to z toho vytáhne. Zkusíme ještě teda, ať to vypadá jinak. Vytáhne vám to z toho jednotlivá slova podle počtu užití v té story, vám to slovo udělá velký, stejně jako to dělá tech cloud na internetu. Trvá to, jak vidíte, pár vteřin a pro neznalého klienta jste vlastně udělali strašně velký umění. Dokonce jsem to viděl použitý v celostránkový reklamě na nějaký sádro kartony jako vyloženě reklamní koncept, takže od teďka můžete vytvářet z článku reklamy. Ty fonty vám to rovnou rozrastruje, můžete to používat jako obrázek. Verze, která stojí asi 20 euro, jestli se nepletu, tak vám ještě umožní si ty slova upravovat, protože kdyby někdo v tom článku používal nějaké slovo, které tam nechcete, můžete ho z té předvolby vyhodit, nebo naopak si tam přidat ještě slova svoje, ono už vám to udělá jenom hezký zformátování, aby se slova nepřekrývala a
v té plné verzi, myslím, že se to taky dá udělat, aby si se ten text nerozrastroval, takže si to můžete ještě upravit. Kromě pluginů a skriptů jsem chtěl ještě upozornit na jednu cenu, kterou tady budeme losovat, nebo dvě ceny, a to je předplatné roční InDesign magazínu, což je velice, velice dobrý zdroj informací o novinkách v InDesignu. Jsou tam docela zajímavě popsané postupy. Samo to předplatné je poměrně dostupný, ale ještě lepší ho tady samozřejmě vyhrát. Další věc, co dneska budeme losovat, je plugin TypeDNA, na který jsem se nedostal, aby ho otestoval a předvedl vám ho. A proto tady s tím losováním budeme dávat ty ceny takzvaně podmínečně, že kdo něco vyhraje, tak ho poprosíme, aby na příští schůzce Unie grafického designu spojený s InDesign User Group o něm krátce poreferoval. Může to být opravdu jenom 5 minut, můžete říct, stáhnul jsem si ho, vůbec jsem se k tomu nedostal, nebo prostě vůbec se mi to nelíbilo. I to bereme, jo, ale pořád ta podmínka trvá. Další zajímavý zdroj, na který bych chtěl upozornit, a ten je přímo zadarmo, je nový slovenský blog DTPSK, funguje asi od ledna, jsou překvapivým způsobem aktivní, chrlej na vás asi 3 články denně, když se je přidáte na Facebook, už vůbec zapomenete na svoje kamarády, protože je mezi nima neuvidíte. Ovšem ty články, které tam dávají, jsou poměrně obsažný, dávají smysl, upozorňují na zajímavé fonty a hlavně to je důležité, upozorňují na věci, které jsou toho času levně nebo zadarmo, nebo nabízejí sami kupony. Určitě se vyplatí se na ně podívat. Další zajímavá věc, ovšem jenom pokud mluvíte německy, je Deutsche Publishing Conference, která se vždycky odehrává v nějakém městě poblíž Čech. A dělají právě zástupci předních německých InDesign User Groups a obsah je většinou hodně, hodně nabitý, jsou to 3 dny. Vyplatí se podívat se na adresu pupcon.eu a třeba se koukat jenom na videa, které uvolňují po nějakou dobu po konání konference zadarmo. Tak, já si myslím, že jsem tímto obsáhl asi úplně všechno. Máme 30 minut na to, abychom snědli všechno to jídlo od Amsoftu a já budu tady. Rád vám ukážu ty pluginy v trošku pomalejším tempu. Můžete si tady třeba pošahat ten PDF tu DTP, kdybyste se rozhodli, že byť jste ho nevyhráli, tak za něj těch $99 dáte, tak tím, že nemají tryout, můžete si to pošahat tady u mě. Můžete si pošahat naši novou krásnou, no už tak novou ne, ale krásnou aplikaci IDML pro editování InDesignových textů v InDesignových dokumentech na iPadu. Nechám to tady a myslím, že můžeme pomalu přikročit k vylosování těch cen. Budeme losovat. Doufám. Já jsem objevil na internetu nástroj, který se jmenuje něco jako losování náhodných čísel. Sdílíme ho se státní správou, takže ještě dáme krátkou pauzu. Můžete přijít za Filipem a říct mu, jaký máte číslo, jo? Ne, já tam vím, že těch čísel jsme rozdali 55, takže já se pokusím to najít. Možná by bylo férovější, kdybyste vygoogloval... Tady Google nefunguje, ale zkusíme to. No dobře, jak se to jmenuje? Losování náhodných čísel. Tak uvidíme, jak je Filip dobrý na SEO, že mi to vyleze jako první podcast, jo? Je to druhej. Dobrý. Ne, tak to ne, to je od jiný do 20, tak musíme, tak to byl jiný. Ne, ono se tady dá. 56, jo. Aha, 55. 55. Ale budeme asi losovat po jednom, Budeme losovat po jednom, dobře. 55, je to tak. Takže můžu. Můžete. Zástupci všech jsou přítomni, tak generujeme. 13. Fuj, 13 tu nechci. Kdo má 13? To jste vy. A my jsme neřekli, co vyhrává, ale budeme říkat... Ne. Dobře. Měla asi dostat tu nejlepší cenu v tom případě. Ale v tom případě tu nejlepší cenu. První se vždycky losuje nejlepší cena. Co je nejlepší cena? Můžeme hlasovat, jestli předplatné Creative Cloudu na rok je nejlepší cena. Je to nejlepší cena, že jo? Já si taky myslím, že to je nejlepší cena. Minimálně nejdražší. Díky. Takže vás. Baterka. Já jsem normálně.
Ta cena mě úplně odrovnala teda, jako, nebo stála jste mě počítač. Tak jdeme losovat od Filipa. Chcete tam tabel? Mm. Tak je váš. Ten první ten mapech cítil. Takže byl to ten druhý odkaz, že jo? Nebo losování. To je něco jiného zase. A jestli losujeme notebook, tak já bych asi potřeboval novej teď. Ne, to není ono. Co to, jak jste to napsal? Možno tohle? Jo, to je asi ono. Jo, takže od 1 do 55, takže teď losujeme co? Dobře, tak teď už to budeme dělat trošku řízenějc, takže teď budeme losovat PDF to DTP plugin od společnosti Marksware. Licenci pro, může to být InDesign CS5 556. A mě to vychází jako číslo 52? Výborně. Ne, já jsem to viděl. Nepředpokládám, že bys tak rychle zvládnul nakreslit tuškou to číslo, abych z dálky byl mystifikován. A co vylosujeme dál? Tak dál asi vylosujeme předplatný InDesign magazínu. Číslo 32. Výborně. Tak gratulujeme. A já zase poprosím, protože ty ceny budete dostávat, takže já přepošlu váš kontakt Davidu Blatnerovi, editoriálnímu řediteli toho časopisu, a on vám to pošle. Takže se mi potom prosím nestraťte a dejte mi kontakt na sebe, všichni. A my máme ještě něco? Máme, no. Aha, skvělý. Máme ještě Type DNA a to je to, o čem jsem tady nemluvil, takže tam vás čeká ten referát ne pětipodmínečnej, ale desetiminutový, jo. Takže zvažte, můžete si i zříct ceny. Číslo 34. Tak gratulujeme vítězům, domluvte gratulujeme, se. Gratulujeme, těšíme se na referát. Dneska jsme poněkud přetáhli, vy chcete ještě něco říct? Tak se za to omlouváme, že to bylo tak dlouhý. Jako omluvu prosím přijměte občerstvení, díky firmě Amsoft si můžeme dát sklenku vína a nějaký chipsy, bramburky, sušenky. A těšíme se na dalším semináři na shledanou. A samozřejmě naši přednášející tady ještě zůstávají, takže pokud chcete něco řešit osobně, dokonce máte tu příležitost. Dokonce i ten notebook je obživ, takže si můžete vyzkoušet ty pluginy. Jo.